ve starém Řecku se rozlišovali aktivní občané a neaktivní občané, kteří se říkalo idiotes. Vy jste dneska prokázali, že jste aktivní občané a za to vám děkuje. Druhá poznámka. Sešli jsme se tady proto, že bude referendum za pan pánů. Za to děkujeme nejen lidem, kteří to referendum navrhli a připravili, ale děkujeme zcela upřímně i zastupitelstvu městské části, i starostovi městské části, kteří se projevili a prokázali jako skuteční demokraté a vyhlásili jednomyslně na konci listopadu referendum v souladu s návrhem této předloze. Věcná podstata toho referenda spočívá v tom, jestli vy přepojí chcete, aby v malebném Dalejském údolí, kam chodí stovky, možná tisíce lidí na procházky, vznikl bytový areál, který se skládá ze 4 bytových domů s podzemními garážemi pro 24 automobilů s 11 metrážními byty, se zvláštní příjezdovou komunikací a odkloněnou turistickou cestou, anebo ne. A nebo jestli je vám to jedno. Současná politická reprezentace pod vedením starosty Novotného, která toho Řekoví podle mého názoru dělala mnoho dobrého, tak v této otázce je víceméně investorovi nakloněna, alespoň v tom smyslu, že ten tomu areálu nebrání. Lidé, kteří toto referendum připravili a myslíme si, věříme, že i většina z občanů městské části Praha Řeporie může být proti tomu a proto jsme se rozhodli, aby tahle ta otázka byla přesunuta od politických stolů k vám, k lidem a abyste o této otázce, protože je to zásadní, důležitá otázka nejenom vašeho životního prostředí, ale i životního prostředí velké části Pražanů, aby oni rozhodli lidé. A to je smyslem referenda. Třetí poznámka se týká organizace toho dnešního veřejného shromáždění, setkání, diskuze. My bychom rádi, aby jsme vás neotrávili a neunavili, aby to nebylo delší než hodinu a půl. Předpokládáme, že zhruba hodinu bychom povídali my, tedy mluvčí, co si dnes mají něco na srdci. A potom půl hodina možná déle, podle také vašeho zájmu, se otevřená diskuzí, připomínkám, případně kritice. Já si dovoluji jenom připomenout, že ta rozhodka bude moderované. Té role jsem se ujal na žádost Žandy Gebauera, mocněnce přípravného výboru já. V té druhé části diskuze bych vás potom poprosil, abyste se podle zájmu hlásili, já vždycky někoho volám, budete mít prostor, poprosili bychom vás, aby nepřesáhli 2 minuty na otázku nebo připomínku, ať už vůbec k té věci nebo na někoho z těch mluvčích, co budeme vědět, tak vám samozřejmě v rámci možností. No a čtvrtá moje poznámka, pak už předám slovo prvnímu mluvčímu. Dovolte mi představit ve stručnosti hosty. Bohužel někteří nepřišli, protože je rozkojili poměrně četné rýmičky, jak jste si jistě všimli. První mluvčí by byl Janda Gebauer, čili člověk, motor celé téhleté akce, který u Týmora vlastně připravuje celé tohleto demokratické vyústění této kauzy. Potom by vystoupili 2 zastupitelé vaší městské části Praha Řeporie, to je Aleš Urválek a Pražský Blažek, za hnutí občany za lepší Řeporie. Potom bych si dovolil přednést možná delší, a doufám, že to budu otravovat, delší příspěvek s prezentací, s fotkama, s vysvětlením vývoji té kauze a ke smyslu toho místního referenda. Potom by vystoupil sněmovní senátor magistr Václav Láska, který si udělal část nesvojila hodíčka vedle mě. Potom by promluvil magistr Lukáš Budín a možná i jeho kolega Matoušek ze Společnosti pro ochranu Prokopského a Dalejského údolí, což jsou lidé, kteří nám od začátku v té věci velmi pomáhali.
Paní docentka Klára Salcman z Fakulty architektury bohužel nedorazí, ale pověřila mě, abych místo ní přečetl její zprávu velmi stručně k krajinářské stránce a vodohospodářské stránce toho záměru. A potom by, doufám, a teď nevím, jestli se to povede nebo ne, měl dorazit i radní Prahy 5, no to je úžasné, děkuju. Tak inženýr architekt Radek Janoušek, radní pro územní rozvoj, tak toho tady srdečně vítáme. A teď jsem chtěl říct, že možná přijde i kouzelník, ale to asi ne, ale možná ještě někdo vystoupí a mě se tu ztrácí i další mluvčí, že budou mít nějaké různé příspěvky, někteří budou mít dva příspěvky k různým tématům. Jestli jsem někoho opomněl, tak ať teď prosím bouchne do stolu. Ano, tak to je ten kouzelník, děkuju. Jo? Děkuji za pozornost, z mé strany vše a předávám slovo Žantovi Gebauerovi, kdyby se udělal. Dobrý den, vítám vás, dámy a pánové. Já jsem Žanta Gebauer, původně křestním jménem Jan, ale každý mě skoro takto zná, tak abyste v tom neměli zmatek. Já jsem byl pověřen zmocněncem přípravného výboru pro referendum. Dělali jsme k tomu webové stránky referendumdaliske.cz, kde jsou bližší informace a různé dokumenty. A já jsem občanem Řebory a vidím v Mlákově ulici, která ústí v podstatě do druhé strany Prokopského a Daliského údolí do tohoto přírodního parku. A takže v podstatě místo tohoto developerského záměru, který řešíme, se nalézá zhruba 700 metrů od bydliště našeho a sousedů. Žiju tady v podstatě 32 let. Je to neuvěřitelná oáza, je to vlastně naprosto panenská zapomenutá příroda. Je tady ještě národní přírodní památka Daliský profil, což je svah, který přímo sousedí s cestou k Trunečkovu mlýnu, kde je vlastně dotyčný záměr stavební. A na to navazuje i vlastně bývalá vápenka Biskupkvist a Kotrba, velmi rozsáhlý areál. Toto uvádím, protože vlastně jakákoliv výstavba na místě mlýna by mohla být precedentem pro otevření naprosto gigantičtější výstavby ještě dále na dalších místech v Dalském údolí. Co je zásadní, že vlastně cesta tady k tomu objektu, k tomu ruině dnešní ruině Trunečkova mlýna a k vápence je vlastně téměř cesta pro pěší. Když tam výjimečně jede osobní automobil, tak starší člověk nebo matka s kočárkem musí ohýbat do svahu a není vlastně ta cesta použitelná. Takže vyloučeno tam vlastně zatížit tuto cestu nějakou jakoukoliv dopravou automobilovou. A ještě zásadní věc je ta, že vlastně za těch 30 let došlo k obrovskému nárůstu návštěvnosti toho Prokopského Daliského údolí a tady z té části vlastně tam proudí mnoho obyvatel nejen z Řeporyjí, ale vlastně ze sídlišť, které tady kolem vyrostly a jsou tady už několik desítek let postupně, ze Studůlek, z Butovic, ale toto údolí navštěvují lidé i z celého středočeského kraje. Takže není to údolí, které vidět ve správě městské části Praha Řeporyje, tak že by se ho tato městská část měla nárokovat, protože slouží mnohem širší části obyvatel napříč středočeským krajem, minimálně Pražanů, a
každý víkend, když je dobré počasí, tak tam proudí během těch dvou dní tisícovka obyvatel a je to vlastně oáza relaxace, odpočinku, lidi tam chodí na výlety, pořádají tam různé hry. A další důležitá věc je, že tím údolím teče Dališský potok a je to vlastně jakási sběrna vody, která drží vláhu a snižuje teplotu až o několik stupňů v tom údolí, že je tam spoustu vzácných živočichů a rostlin a ta příroda vlastně postupně ruiny těch bývalých průmyslových staveb pohlcuje a bere si je za své. A my jako přípravný výbor jsme se shodli, že vlastně je důležitý, aby ten kus této vzácné krajiny byl zachráněn. A to je to nejdůležitější, co můžeme v ten moment udělat. A proto jsme vlastně dali dokopy referendum, a aby o tom rozhodli občané, protože městská část se vlastně o to dostatečně nepostarala. Takže to je ten zásadní důvod, proč to chceme po vás, aby jsme si o tom měli možnost rozhodnout takto, protože zjevně městská část podporuje spíš ten záměr developera. To je asi tak v kostce všechno. Děkuju. Děkuji pěkně. Já bych si teď dovolil předat slovo zastupitelům naší městské části Aleši Hubálkovi a Františku Blažkovi z hnutí Občané za lepší Řeporyje. Dobrý den, já jsem Aleš Hubálek, jsem ze skupiny Nezávislých pro Řeporyje. Jsem rád, že jste přišli, že vás vlastně vůbec zajímá, že se tady děje něco v té obci a že k tomu máte nějaký vztah. Samozřejmě jsem si vědomý toho, že oku nelahodí stav Trojičkova mlýna, že ty ruiny, co tam jsou, nejsou úplně v pořádku. Nemyslím si, že je dobrý nápad stavět tam další byty, baráky, domy, cokoliv jiného. Touhle salámovou metodou se snaží z toho Prokopské údolí vystříhat každý kousíček, každý metr té přírody, co tady máme. Myslím si, že každý kousek té přírody, co nám kdokoliv sebere, už nám to nikdy nevrátí. A nerad bych za několik let odpovídal na dotaz své dcery tati, proč jsou tady paneláky, když tady byla příroda, proč jste s tím tenkrát nic neudělali, když jste mohli. To je asi za mě. Dámy a pánové, já myslím, že pro většinu se ani představovat nemusím. Moji předřečníci to řekli, tak je Bauberten to řekl úplně do detailu. Nebudu ani k tomu nějakým způsobem dál navazovat, ale chci k tyhle věci říct jednu věc, která tu nezazněla. Tento problém v době, když jsem seděl na úřadě jako starosta Řeporyj, se jich řešil. A snaha postavit v Hunečkově míně kdysi velký bytový dům, samozřejmě byla, byl tady na nás vyvíjen tlak. A do toho vlastně ještě byl vyvíjen tlak na primárně likvidaci, pozdější výstavbu ve Vápence. A tehdy jsem s kolegy nějakým způsobem podnikl kroky, že to ty investory přestalo bavit a odešli od toho, protože nám bylo jasný, že když budou bagrovat Vápenku, budou to vozit návěsama, tak v podstatě ty domy, které jsou dole u Dališského potoka, tak nebudem si říkat, ne všechny mají zrovna ideální základy, takže ty domy se zničí, silnice se zničí, lidi tam nebudou moc chodit, to všechno, co tady Janda řekl. Tehdy už tam ty lidi chodili a výsledek bude takový, že až se zlikviduje Vápenka, až se toho všechno bourá, tak se postaví domy a začne to. Každá rodina, dvě auta, protože tam moc těžko budou chodit lidi na autobus, takže dvě auta ráno tam, dvě auta zpátky, počítejte si počet bytů a kdyby se postavil ještě dole ve Vápenici, no tak vám bude zaplat. To jako, vy tam dole ten spodek, ty baráky rovnou mohli odstřelit, tam by se nedalo bydlet. Takže tohle se nám tenkrát povedlo, já řeknu, povedlo se znepříjemnit život
bylo znepříjemně záměry těm, kteří tam chtěli stavět na té úrovni, že toho prostě nechali. Ale ten tlak tam samozřejmě vyvíjený byl. A takový ty názory, jako no, tenkrát to tam taky nějak postavili, tak jsem kdysi oponoval v jednom, a pan tehdy měla Vápenice svoji tačku, měla dole třeba výjimku, takže tam se přistavili vagony, do vagonů se nakládalo, z vagonů se vykládalo, pak to tratí odvezli pryč. Po té cestě, jak teda dole, co byl Aleš, tak i po té druhé cestě, která vlastně vedla kdysi k lomu, čím tam ty naši dědové jezdili, s koňma, s kravama, nebo pěšky, později, pěšky do práce, nebo potom nějaký malý lehký traktor, když se dole ve Vápence dělali glitový bytlíky, co tam jezdili s malejma dodávkama, nějaký osobáky. Určitě tam nebyl provoz a já jsem dole u Vyjadu pobydlel, nebyl tam provoz, který by vlastně tahle ta stavba dneska přinesla. Závěrem chci říct jedno, představte si, jaký je dneska provoz v Řeporyjí. A ten provoz prostě je, to je daný, je tady nějaké množství lidí, jsme u Pražského okruhu a tak dále a tak dále. A teď si představte, že vám řekněme z té Vápenice ráno do Vápenky bude jíždět třeba, řekněme, neberte úplně jasno, třeba 100 aut v nějakém cyklu. Jak to bude dole vypadat u toho vyjadu? To vlastně v tu chvíli budete mít paralyzovanou dopravu, to zablokuje celý Řeporyjí, protože se zablokuje to městskou dopravu, která se tam točí. Tohle jsou všechno věci, které se, říká to Maruška správně, tam je prostě potřeba dát přednost, tu přednost vy nedostanete, ta tam není vynutitelná, nějaký kruhový objezd tam neuděláte, tam je potok a v podstatě bude to paralýza dopravy. Vezměte si dneska malá nehoda, Kukeček, takhle Vaničky Svíkorový, když se to tam stane na silnici, tak to v podstatě zablokuje Řeporyjí. Ale to se nic neděje, to se vyřeší za pár minut, ale tohle to je stálý. To znamená každý ráno, každý odpoledne, jak tam budete jezdit s popelářem a další věci, prostě to je provoz, který tam naroste a ten provoz už by nebyl na takovouhle uličku. To už by musela být silnice, která by vlastně zabírala potok. Potok, jak jsem slyšel názor, že by se to dalo zatrubnit, to si dovolím tvrdit, že chci být slušný. Protože to jako, to už jako bych řekl, že je na diagnózu, když tohle někdo řekne. Protože dneska tam ta voda, a to jsem tady kolegům vysvětloval, vždycky byla voda potopná, to je v pořádku. Občas byly povodně, to je v pořádku, to tu neplatí, to jako patří. Ale dneska, vemte si, kolik tady narostlo v okolí zpevněných ploch. Co vody přibylo vlastně z okolí, ale to okolí nemyslím jenom Řeporyjí, to je od Stodule, od Krytně. Z dálnice a vlastně i od Jinočán, o to, ty potoky jsou napojený, od Ořecha, že jo, to všechno teče. Co přibylo vlastně vody v deštích do toho Dalického potoka? To se tam všechno objevuje. Takže jako takový názor, tam se udělali betonový garáž, že ona tam nepoteče voda. Probu, to je směšený. Tohle nemůže stavař říct v životě. Ten člověk, který tohle to prohlásil, tak ten buď si dělal srandu, nebo nemůže být ze stavebního prostředí, protože ví, že to takhle jednoduchý není. Takže já chci všem poděkovat, kteří opravdu tuhle akci poskutali. Děkuji, že jsem sem to vlastně jako přizván do té party a doufám, že společně se budeme ke zdárnému výsledku. Děkuji za hezké příspěvky. Já tady jenom jsem si vzpomněl, jak mluvil pan Blažek a použil to kouzelné slovo zatrubnění. Tak já jsem si vzpomněl, že to je geniální jazykový novotvar českých komunistických melioračních inženýrů, myslím z 60. let. A oni to používali ještě v kouzelné vazbě zatrubnění vodoteče. Ano. Tak děkuji. A teď prosím vás bych dovolil, vypadá to hloupě, ale... Jo, moc krát děkuji, já můžu sedět do konce. Udělím slovo sám sobě a dovolte mi, prosím vás,
možná delší, doufám, že ne, nový příspěvek k vývoji té kauze, k souvislostem a ke smyslu referenda, abyste věděli, že to, co jsme navrhli a to, co zastupitelstvo vyhlásilo, čili referendum, má hluboký smysl pro obranu toho krásného údolí a je to i bariéra proti tomu zatrubnění vodoteče. Tak já si prosím vás dovolím připomenout stručně ten projekt, který chystá teda české SROčko s italským kapitálem. Ten projekt žije delší dobu, byl už třikrát změněn. A tohle je ta třetí verze, která nicméně zaplatkámu padla. A je možné, že investor připravuje už čtvrtou verzi toho projektu. Já v téhle souvislosti jenom bych rád zmínil, že nám nečiní žádné utěšení kazit mimo jiné italským architektům podnikatelský záměr. Podle mě osobně italští architekti jsou nejlepší na světě a ten mlyn, jak za chviličku uvidíte nebo už jste viděli, to je hezky namalovaný, opravdu hezky namalovaný, jenom kdekoliv jinde bych prosil. Ten areál na těch ruinách Tůnečku a Vlína je od tady okraje zástavby asi 500 metrů. Ten záměr předpokládal výstavbu 4 bytových domů na ploše necelých 1500 metrů čtverečních. Ten původní záměr zahrnoval mnoho bytů, několik desítek, nicméně v té třetí verzi, na kterou se teďka koukáte, se ten počet bytů formálně zmenšil na 11. Nicméně vidíte, že jsou to opravdu fajnové byty, protože to začíná na 120 metrech a končí to na 270 metrech čtverečních. V momentě, kdyby tohle bylo postaveno a kolaudováno, tak není zásadní problém to rekolaudovat a ty byty rozdělit a vynásobit si dvěma nebo dvěma a půl to. Myslím, ani nemusíte mít dokončenou základní školu, abyste si tohleto uvědomili. Co je tam zásadní problém a který tady souvisí s tím, co zmínil pan Blažek a s naším zatrubněním vodoteče, jsou ty podzemní garáže pro 24 aut, které, a to ještě zmíním a ukážu, jsou pod úrovní té údolní nivy. A v momentě, kdy tam přijde nějaká 20-letá voda, a myslím, že jste ji měli i letos na jaře, no tak z pravděpodobností, která se blíží jistotě, ty garáže budou zaplavené. Je to v zátopovém území a ta hranice zátopového území úvabně v těch podkladech jde po hranici, jako hezky, jako dokonce čtvercově, jo, jak to ty inženýři malujou, čtvercově okolo hranic toho zastavěného pozemku. Samozřejmě, jestli jste někdy viděli povodeň, tak voda bohužel neteče ve čtvercových hranicích. V souvislosti s tím areálem je potom, prosím vás, jsou důležitý dvě věci. Jo? Ta příjezdová komunikace k tomu areálu tam byla ves tou Mládkovou ulicí, čili jako lidem, jako je Žanda Gebauer a Poženka Kohoutová pod okny. Nicméně ona by nestačila, jo, kapacitně. Ta současná komunikace prostě nestačí, to znamená, bylo by třeba její rozšíření, ale tam už to naráží na doslova nalepené hranice té přírodní památky Dalejský profil. A od té Mládkovy zhruba 400 metrů od vás, od hranice zastavěného území, měla vést odbočka betonová přímo k tomu areálu s takovou smyčkou, kde by se otáčely auta hasičů a záchranek a tak dále. No a protože ta kapacita předpokládaná z těch nových aut by vylučovala pěší provoz, protože teďka je to turistická stezka, tak ta turistická stezka měla být odkloněná a měla, počítá se vlastně s vybudováním nový turistický stezky, která by vedla jižně od té Mládkovy, těsně podél potoka, měla ten potok dvakrát křížit a bylo původně, že byla namalovaná přímo pod oknama toho areálu, ale
tam se nedá vejít, jo? Čili já fyzicky nevím, když jsem se tam byl podívat a nafotit, fyzicky kudy by tam prostě než, jako vedla. Jo? Ale to tolik projekt. Tohle je prosím vás jenom výstřížek z mapy. Tady je okraj městské části Praha Řepolije, to modrý je Dalejský potok a tady ta červená, to červené kolečko je tedy areál toho Trunečkova mlýna. Jak jsem říkal, příjezdová komunikace by měla vést, nebo měla vést od té Mátkovy a zhruba v tomhle místě se měla odpojovat ta 100-metrová jako spojnice přímo k tomu Trunečkovu mlýnu. No a ta turistická stezka, ta prosím vás měla vést takhle, tady měla jednou křížit ten potok a tady ho měla po druhý křížit a vést přímo jako pod tím Trunečkovým mlýnem. A tam samozřejmě je problém, jak by tam jezdili cyklisti. Projektu byla mezera v tom, že nebylo jasný, jak bude ten potok křížit. Respektive Mlčky ten projekt předpokládal, že tam bude brod. Jo, protože zásah. Agentura ochrany přírody a krajiny nepovolila zásah v tom smyslu, že by tam byla nějaká nová lávka. Takže brod, což je samozřejmě ideální pro kočárky s maminkami. Takhle to tam prosím vás vypadalo v březnu na jaře, když jsem tam byl a ta cesta by měla vést tady, jo? Ta nová turistická. Tohle je distanc, já nevím, 2 metry, možná 3 metry. Jo? Tohle je pohled jako z opačné strany, když stojíte, takhle teče potok jako po proudu, tady vidíte tu smutnou zeď toho, té zašlé slávy, toho mlýna, vidíte, že to prostředí je úvahné, nebýt těch ruin, ale to je samozřejmě jako dluh Prahy i nechci městské části, asi ne, ale Prahy, že tohle cement území nevyužila, jo? Že se nechala zprivatizovat a že se nechopila té možnosti udělat z toho něco smysluplného a citlivého pro lidi. Tohle namalovali italští architekti a je to prosím vás pohled od toho mostečku takovýho, jo? Který tam u toho Trunečkova mlýna kříží potok, čili je to jako pohled, kdybyste se asi dívali v podstatě směrem na západ. Vidíte, že to je elegantní, jo? To je hezky s citem namalovaný, ale prosím pěkně, ne tady. Jo? A tady druhá série vizualizací z jihu, tak jak byste na to koukali. Ono na to koukat nemůžete, protože tady jsou obrovské stromy a je tady terénní vlna, jo? Takže toto je nereálná, jako nereálná vizualizace, nebo asi reálná, pokud je o tu budovu, ale je nereálná, pokud je o ten terén. Pojďme se teď podívat na vlastně právní prostředí, do kterého teda ten investor vstoupil. Jak je to s tou spletí předpisů? To, na co každý investor primárně vždycky kouká, je územní plán. Ty Italové, Němci, Rakušáci jsou zvyklí, že když se podívají do územního plánu, tak se můžou spolehnout, že to, co je tam namalované, tak je realizovatelné. A bohužel si neuvědomují, že nejsou na západě, nejsou zaplať pánu v Rusku, ale jsou něco někde mezi. Jo? Takže my, nebo spíš Praha, namalovala na místě toho Trunečkova mlýna, je to ten hlavní pozemek 1406, plochu, to je ta taková ošklivá hnědá, SV, plochu všeobecně smíšenou, což je plocha, která obecně dovoluje stavby tohoto typu. Nicméně ten územní plán je složitější a není exaktní, to znamená, že doprovází vždycky takhle vyrazenou plochu nějakýma podrobnějšíma pravidlama a jedno z toho, z těch nejdůležitějších podrobnějších pravidel je, že to musí být v souladu s charakterem území. Čili na tu obecnou funkci musíte koukat pohledem ty individuální konkrétní lokality.
Tady vidíte to modrý, to je záplavové území, přesně řečeno aktivní zóna záplavového území, která nám takhle kříží teda přímo ten bytový areál, ale je to pro spoletou vodu. Jo? A pak je tady ještě druhá lajna záplavového území a tady je takhle opravdu jako hranatě okolo vlastně zdí toho pozemku, respektive areálu. A teď proč jsem říkal, že u nás, co je namalovaný v územním plánu, že tomu nemůžete úplně věřit. Já jsem z městské části Praha-Klánovice, kde jsme před 15 lety bojovali proti výstavbě obrovského blokového hřiště na území Klánovického lesa, takže jsme tam měli referendum a je ta kauza, je to úplně jako přeskopírat. A celý problém spočíval tenkrát v tom, že v pražském územním plánu měli jste krásnou zelenou plochu Klánovického lesa, kde je na třetině rezervace od roku 82, je tam i evropský významná lokalita. A přes tyhle ty zelené plochy, přes tu rezervaci, byly namalovaný zelený greeny golfového hřiště. Kdybyste se mě ptali, kdo to vymyslel, kdo to namaloval a kdo to schválil v té velké Praze, já nevím. A nechci ho tady ani nějak označovat, ale prostě se to stane, prostě to tam někdo takhle namaloval. Pol je v tom, že tyhle ty namalované plochy v územním plánu jsou přímo nebo nepřímo ve svých důsledcích v rozporu s těma předpisama v ochraně přírody a krajiny. Takže v té vaší lokalitě máte přírodní park Prokopské a Dalejské údolí, který dovoluje výjimečně postavit takzvanou dostavbu podle územního plánu, ale s respektem k osobitým krajinným a přírodním znakům. Smyslem celé toho přírodního parku je chránit krajinný ráz toho údolí. Takových údolí, kromě Šárky, v podstatě v Praze už moc nemá, těch malých. Jo? A pak je tam ta přírodní památka Dalejský profil, která chrání už vyloženě ty skály, jsou tam nějaký skameněliny a do poloviny takhle toho bytového areálu zasahuje ochranné pásmo té přírodní památky. Každý střízlivě uvažující člověk se ctí v těle vám řekne, že jestli je to v souladu s územním plánem, tak na hraně, ale rozhodně je to v rozporu s tím nařízením o zřízení přírodního parku Prokopské a Dalejské. Protože takhle masivní bytový areál prostě nerespektuje ty krajinné a přírodní znaky toho kruhu. No a potom tohle už je branže paní docentky Salcman. To, co prosím vás, je tam nejcennější, je vodní tok toho Dalejského potoka a ta údolní niva, což je taková ta rovina, kterou rovnají ty 20-letý, 50-letý, 100-letý vody. A ono, prosím vás, ta údolní niva je jednak ten potok. A potom je to hromada vody, která teče pod tím, anebo stojí pod tím, anebo teče hrozně pomalu pod tím. Je to obrovský rezervoár podzemní vody. Jo. A do tohohle samozřejmě, když zaříznete ty podzemní garáže, no tak to celý prostě přeříznete, jo? Tuhletu zdrojnici vody a nikdo neví pořádně, co to udělá, jak s tou stavbou, tak samozřejmě s tím prostředím. Dovolím si vám teďka připomenout, jak blízko byl na začátku roku investor se svým záměrem s touhletou třetí verzí. Měl kladné stanovisko magistrátu odboru územního plánování, kde mu řekli, že to je v souladu s územním plánem. Já jsem shodou okolností teďka před volbama v Klánovicích viděl podobný papír z magistrátu, kdy ve Vilový čtvrti v Klánovicích vám řekl magistrát tenhle kouzelný odbor, že soukromí parkoviště pro 60 automobilů na zahradě ve Vilový čtvrti je v souladu s územním plánem, ploše čistě ubytí. Čili ty kluci a holky z toho magistrátu, z tohoto odboru, to je jako, ty vám řeknou, že je všecko v souladu. Jo. No, ale úlevný je, že měli z prosince před Vánocem a v roce 2001
měli Italové i kladné stanovisko Agentury ochrany přírody a krajiny. A to prosím vás papír, z který zabaloval 5 dílčích kladných závazných stanovisek, že to je v souladu s ochranným pásmem přírodní památky, že je tam možný kácení, že je to v souladu s krajinným rázem i s tím přírodním parkem, že je to v souladu s vodním tokem, že je to v souladu s údolní nivou. Podali žádost u stavebního úřadu a vedli územní řízení, což je to klíčové řízení, které vám dá územní rozhodnutí, abyste pak mohli žádat o povolení ke stavbě. A v téhleté době, to bylo jaro toho roku, letos 2021, tak jednal investor s vedením vaší městské části a připravovali smlouvu o rozšíření a úpravě komunikace, což jak ještě vysvětlím, je klíč celému tomu záměru. Městská část vaše není stavebním úřadem, nevydává tyhle ty stanoviska, ale má hrozně důležité postavení. Já začnu od toho spodního, v tom územním řízení, který ty Italové zahájili loni, nebo vlastně loni, že 2022, někdy v lednu tuším, možná se v lednu měsíce, tak to územní řízení je městská část účastníka. To neznamená, že může ten záměr vetovat, ale znamená to, že k tomu stanovisku, záměru dává stanovisko, může se odvolat a může podat žalobu. A když je městská část proti záměru, tak pro každého investora je to hrozně důležitý a nepříjemný signál, že tam není vítán. A druhá poznámka, a to je zcela zásadní, městská část vaše má ve správě tu místní komunikaci Mládkovou, tu příjezdovou komunikaci. A jak jsem vám říkal, tak komunikace tak, jak je teďka, to je prostě úzká asfaltka a kapacitně nestačí. Takže je nutný k realizaci toho záměru, aby byla upravená, rozšířená a aby pod ní vedly inženýrské sítě k tomu areálu. A k tomu je nutná smlouva. A to, jestli vaše městská část tou smlouvou k tomu dá souhlas nebo nedá, to je na jejím uvážení. To nejde vynutit. A to je strašně důležité. My jsme, na mě se obrátil Jean-Daniel Debauer někdy v únoru, spolupracovali jsme pak se spolkem Prokopovo a ten spolek Prokopovo inicioval, podal 4 podněty na Ministerstvo životního prostředí proti tomu předchozímu závaznímu stanovisku platnímu od té agentury. A Ministerstvo životního prostředí velice svižně, asi po měsíci nebo po dvou, všem těm 4 podnětům vyhovělo a 4 z těch 5 závazných stanovisek zrušilo. Ale jako kdybyste to prostě, kdybyste pokáceli obilí, byli z toho tady zděšeni. Já jsem skeptický vůči ministerstvu, ale tady teda zafungovalo výborně. Byla tam spousta mezer dalších, které mě při zpracování toho podnětu nedošlo, protože jsme neměli projekt. A jedním z těch zásadních problémů je právě kolize toho záměru s potokem a s tou údolní nivou. Nechci jít do detailů, ale v podstatě ten záměr do značné míry ministerstvo vysvětlilo jako nerealizovatelný nebo obtížně realizovatelný. Nicméně usoudili jsme, že nemá smysl čekat, aby po čtvrtý investor ten záměr upravil a že by se o tom měli prostě dozvědět lidi a že by lidi o tomhle měli rozhodnout. Váš starosta je v dobrém slova smyslu i špatném slova smyslu pravicový liberál a on prostě z principu nechce tam, kde má někdo vlastnictví, mu to kazit. To je nějaký názor, který měli politici, jako byl Ronald Reagan nebo Margaret Thatcherová. Je třeba ten názor respektovat,
ale je to názor podle mého názoru, který nezapadá už do současné doby. A pokud máte jiný, tak je třeba dát lidem, aby si vybrali, který z těch názorů považují za lepší. Takže z tohoto důvodu tady lidé okolo Žandy Gebauera sestavili přípravný výbor, podepsali návrh, sdírali dlouho, velice obtížně ve svém volném čase podpisy, sebrali 806 podpisů, což mi přijde perfektní, a podali bezvadný návrh a zastupitelstvo, a ještě jednou znova zastupitelstvo, děkuji jednomyslně, na konci listopadu rozhodnulo vyhlášení referenda, takže bude společně s tou prezidentskou volbou, budete tam hlasovat vždycky v té místnosti, kde hlasujete pro prezidenta, tam vedle bude, ne, nebo promiňte, vedle v té samé místnosti budete hlasovat i pro referendum. Ta otázka pro referendum, prosím vás, omlouváme se, je složitější, ale je to takhle lepší. Obecně v referendu můžete dát lidem v kauzách tohle toho typu dvě otázky. Souhlasíte s výstavbou areálu? Ano, ne. A nebo tahle ta složitější, souhlasíte s tím, aby městská část podnikla všechny kroky proti tomu záměru. Tohle je lepší v tom, že pokud lidi řeknou ano, chceme, aby městská část podnikla všechny kroky, nebo vkladně a tak dále, tak nutíte potom ty orgány městské části, aby byly aktivní. Když dáte tu první otázku, jako lidi chcete, aby tam byl areál nebo ne, a řeknou ne, nechceme, tak pak to vyžaduje nějakou další interpretaci pro ty volené politiky, aby jo, byli, to jsme nechtěli. Jo. To, co prosím vás je důležité, abyste věděli, že rozhodnutí vás v referendu zavazuje jenom orgány té městské části. Ne stavební úřad, ne agenturu ochrany přírody a krajiny, ne ministerstvo, ale jde prosím vás o to, že vy vlastně rozhodnete jako nejvyšší orgán v městské části a zastupitelstvo, starosta i rada jsou tím potom vázaný při případném územním řízení i při jednání o rozšíření nebo úpravě té komunikace, případně, jo, že nesmí uzavřít smlouvu, anebo pokud ta smlouva je uzavřená, tak se musí vypovědět v souhladu teda se zákonem. Pokud prosím vás chcete, aby městská část vystupovala proti tomu záměru, tak odpovězte ano. Pokud je vám to jedno, nebo pokud chcete, aby městská část vystupovala ve prospěch záměru, tak odpovězte ne. Tohle je jenom jako složitý na logiku, a když člověk těm volbám je rozrušený, tak jde o to, abyste se tam logicky do těch negací jako nezamotali. A vlastně, když odpovídáte ano, tak říkáte ano, chci, aby městská část vystupovala proti záměru. Potřebujeme, pokud chceme, aby to referendum bylo platné, tak aby v něm hlasovalo 35% z voličů, kterým je více jako 18 let občanů městské části Prahy-Řeporyje. Kdo je, já nevím, ze Stodůlek nebo z Pánovic jako já, tak vám můžu držet palce, ale hlasovat nemůžu. Můžete hlasovat jenom vy, co jste občané městské části Prahy-Řeporyje. A když teda hlasuje aspoň těch 35% z vás všech občanů, tak musí jednu z těch variant podpořit nadpoloviční většina z těch, co hlasovali, a současně, to je to takový složitý, musí to představovat 25% z vás všech občanů Řeporyjích, i těch, kdo prostě nepřišli k volbám, anebo přišli k volbám, ale v referendu nehlasovali. Tím vás nechci trápit, nicméně je důležitá účast a je samozřejmě důležité, aby aspoň jedna z těch variant dostala 50%. Moc děkuju za pozornost, omlouvám se, že jsem byl dlouhý a držím vám palce, abyste hlasovali, a máte to tady nádherný, ta vaše městská část má půdva, ten kostelíček, tady to je naprosto mystický pohled. A pokud můžete jít tím Dalejským Dům až v Vltavě, je to půvabné. Ještě mi dovolte dvě poslední poznámky.
To referendum není namířené proti současnému vedení, ani proti starostovi. Opravdu, a znova to říkám, a myslím to upřímně, ne jako formální frázi, děkujeme za to, že se projevila současná garnitura demokraticky a to referendum bez problémů vyhlásila. Někde to nedělají. Jo? A druhá poznámka, ta iniciativa není ani namířená proti tomu italskému investorovi a ještě jednou říkám, a myslím, že jsme v tom zajedno, nedělá nám potěšení, že někomu kazíme podnikatelský záměr, ale bohužel, pokud je takhle krásné území, tak to jinak nejde. Děkuju za pozornost. Teď bych poprosil o slovo našeho ctihodného senátora Václava Lámu. Ale děkuji za slovo, v podstatě jste všechno řekl. Potom mi asi jenom dvě nemocí krátké poznámky. Jednak tady, když pan Gabauer za mnou úplně přišel a říkal mi o tomu projektu, tak mě zavalil spoustu těch dokladů a rozhodnutí, co je tam špatně a já jsem přesto poměrně dlouho váhal, jak se k tomu postavit a zlom nastal ve chvíli, kdy mě vzal na místo. Protože to nejvíc, co asi můžete pro to, abyste viděli, jak je to nesmyslný plán udělat, nebo na závěr času můžete rozhodnout, že osobní vnímání toho genia loci, který tam je. Ve chvíli, kdy mě tam vzal, viděl jsem to, tak mi bylo naprosto jasné, že nepotřebuji číst žádné další doklady a že prostě budu vystupovat aktivně proti tomu velkému plánu a této výstavbě. Říkal jsem vždycky všem, že nejenom, že tady podporu referendum, což je nějaká jedna otázka, ale i bez ohledu na výsledek referenda mám svůj vlastní názor, který bude stávat jako senátor i pro vaši část, a to je činit vše proti té výstavě, kde si myslím, že tam nepatří. Samozřejmě, kdybyste se rozhodli hromadně, že to tam chcete, tak pak asi nějak budu měkčí, protože budu reflektovat názor lidí, kteří tam žijou, ale můj osobní názor, poté co jsem to viděl, že tam ta výstavba opravdu nepatří. Nepatří tam výstavba žádného bytového domu. Tam je trošku neštěstí v tom, to, co tady kolega říkal, že teda je to tam vyznačený jako stavba, že teoreticky to tam může být, ale když se na to podíváte v tom globálu, takže mi kolega popsal, nebudu opakovat, tak tam ta stavba nemá co dělat. Druhá věc, kterou jsem chtěl krátce zmínit, a taky jste to naznačil, je otázka vlastně vnímání těch vlastnických práv. Takže opravdu je i část zastupitelů, která se na to dívá po svém nejlepším vědomím a svědomím tak, že prostě někdo to vlastní a pokud dodržuje zákon, tak se může dělat, co chce. Což já si nemyslím, že tak je v případě výstavby. To by potom vlastně ta samospráva vůbec nemusela existovat. A samospráva má prostě nějakým způsobem korigovat záměry, protože samospráva je volená proto, aby se ta městská část nebo ta obec rozvíjela podle představ jejich občanů. A to nezařídíte jenom tím, že když uděláte, co vám zákon povoluje, tak se můžete udělat cokoliv. Prostě musíte trošku toho developera nebo toho, kdo tam se stavět, omezovat. Já vím, že v České republice je strašně jednoduché, když přijete s tímhle tím názorem, dostanete razítko komou, už bolševik a jdete. Jo. Ale takhle se vlastně k developingu přistupuje v západoevropských zemích. Kdybyste se podívali, jak k tomu přistupuje Vídeň, jak k tomu přistupují kanadské města, no tak to je přesně tohleto a těžko asi Kanaďany nebo Rakušáky označíte za komunisty. Jo. Takže to razítko, že jste komunisté, je takový, jakože rychle onálepkujeme a jde pryč. Ne, není to tak, prostě rozvoj, výstavba je něco, co ovlivňuje životy stovky tisíců lidí a musí tam ta městská část zasahovat. A rozumný developer, který má zkušenosti ze západoevropských zemí, to očekává a ví to. Akorát, že někdy má tendence, hej, já jdu stavit do České republiky, tam to funguje jinak, tam se s tím jako nebudu tak mazat. Ale když mu dáte tu zkušenost, že i v České republice se budeme chovat tak, jak u něj doma, tak on to rychle pochopí a přizpůsobí se. Jo? Takže to jsem chtěl k tomu střetu, jak pojímat vlastnické práva. No a otázka referenda ještě jako takové. Víte, že v České republice se strašně moc volá po přímé demokracii. Za 14 dní si budeme zkoušet tu přímou demokracii úplně jako v tom největším balení. Já osobně si myslím, že nejdřív se máme tu přímou demokracii učit a učit se ji právě na těchto malých referendech, kde totiž hlasujete o tom, co fyzicky vidíte, znáte, kde vás nemůže ovlivnit žádná emoční facebooková kampaň,
ale kdy hlasujete o tom, co si můžete fyzicky dojít, prohlídnout, vidíte to, přímo vás to prostě ovlivňuje a vy si vlastními smysly můžete udělat názor, jestli to chcete nebo nechcete. Proto si myslím, že místní referenda tohoto typu mají význam. Nejen v tom konkrétním případě, ale mají význam i v tom, že nás všechny a našu společnost učí určitým prvkům přímé demokracie, které do budoucna samozřejmě bude jenom dobře, když budou součástí té naše demokracie zastupitelské. To je vše, co jsem vám chtěl říct. Moc děkuju. Dovolte mi, abych předal slovo panu Nabisku Budínovi ze Společnosti pro ochranu Prokopského a Dalejského údolí. Ještě jednou dobrý večer. V podstatě, jak tady řekl Václav, tak většina těch věcí tady zazněla primárně v té praktikní prezentaci, která si nemyslím, že by byla nějaká dobrá, naopak byla velmi výstižná. Já zde jsem jako zástupce, musím omluvit Pepu Matouška, který dělá ochranu životního prostředí v Prokopáku přes 30 let, tak, ale je nemocný, tak se omlouvá, tak jsem zde právě za Společnost pro ochranu Prokopského a Dalejského údolí, a které primárně tedy působí na Praze 5, nebo v rámci Prokopského údolí na Praze 5, ale my, náš spolek bere Prokopské údolí jako jeden celek. To je trochu jako nešťastné to Prokopské a Dalejské údolí v tom, že se rozkládá na čtyřech městských částích v rámci hlavního města Prahy a v podstatě nějaká ta jednotná ucelená správa toho parku prostě neexistuje. Je to věc, která by se měla nějakým způsobem do budoucna zlepšit a máme nějaké návrhy. Tak je to jenom proč vlastně já jako občan Prahy 5 a zároveň vlastně i člen tohoto spolku, když jsem byl osloven nebo když jsem se nějakým způsobem do toho vnořil, do této problematiky, tak jsem se snažil napomoc tomu, aby primárně to referendum proběhlo a aby tady proběhlo i toto setkání a aby jsme dostali ty maximální informace a měli se možnost opravdu na základě relevantních informací rozhodnout. Takže to je pouze k naší společnosti nebo k našemu spolku. Jinak tady já tam potom ještě vnímám, co se týká toho soukromého vlastnictví, tam bych ještě řekl, že by nemusela existovat pouze samospráva, ale nemusely by existovat ani stavební úřady, protože pokud by bylo jasně dané v tom územním plánu, je to zastavitelné území, tak by nikdo to nemuselo rozhodovat. Ale tohle je natolik specifické území, že právě důležité je vnímat i ostatní aspekty, jakým způsobem to posuzovat. A zároveň právě to tady vlastně zaznělo od Jean-Luc Gebaura, nebo vlastně i od pana Blaška, že tady je obrovské nebezpečí, že toto je otevření pandořiny skřínky a že se salámovou metodou bude prostě postupovat dál a dál. Z Prahy 5 mám tuto zkušenost, na mnoha místech se toto děje. A většinou ten investor, developer potom řekne, ale vy jste tady postavili tohle, jak jste to tady povolili, my to chceme taky. A takovýmhle způsobem se prostě postupuje dál a dál. Tudíž další na řadě by byla ta vápenka. Kdo ví, jestli by tam třeba nebyl ten lom taky, že jestli by to nějakým způsobem taky se řeklo, něco tam přece stálo před stolem, tak pojďme to tam prostě postavit dál. Takže já tady mám toto referendum zásadní pro celé Prokopské údolí. Byť se jedná o jeho relativně menší část. A to je další věc, proč jako náš spolek, jako Společnost pro ochranu Prokopského a Dalejského údolí, bude a je a bude účastníkem všech případných správných řízení, protože jsme automaticky na stavebním úřadě Prahy 13 jako spolek přihlášení. Tak, tady další věc, kterou bych rád řekl, která tady vlastně nezazněla, jakým způsobem to řešit dál toto území. Já si myslím, my máme zase zkušenosti, škoda, že tady není Honza Kremer, z Prokopova, který jak je nemocný, protože ty vlastně stály zatím tam z té naší hlubočepské části ty tendence na tu zástavu byly také. Primárně firma je RD a jestli to tam znáte z té části z Hlubočep, opět to bylo stejný. Postupovali, postupně se zakusovali do toho území a tam proběhla nakonec změna, která úplně jako malinko kritizovaná, protože nebyla úplně vyrovnaná, ale městská část respektive i hlavní město Praha a společně s městskou částí se dohodli na směně pozemku, který měl být zastaven kousek pod tím viaduktem u jak je teďka současně toho hřiště v té lokalitě. Tak já si myslím, že to řešení rozhodně je možnost.
výkupu přes magistrát hlavního města Prahy toto začít řešit, případně směna pozemků. A co tam bude dál, to samozřejmě může být v rámci nějaké diskuse s občany. A to samozřejmě to může být využito jako strategická rezerva pro rozvoj přírodního parku Prokopské a Dalejské údolí. Na co může obec a hlavně to vlastně i městská část dostávat nemalé peníze jako dotace. To je důležité si uvědomit, že zde jsou možnosti na tyto opravdu extrémně chráněné pozemky získávat nebo žádat si dotace. A měla by z toho městská část ještě přínos. Mě tady zaujímalo na tomhle projektu, vlastně já jsem nepochopil městskou část. Já tam nevidím žádný to win-win řešení. Tam je ten bonus, ten benefit, z toho má pouze ten investor. To znamená, ta městská část by měla zastupovat veřejný zájem, nikoliv soukromý zájem, logicky. To znamená, městská část zajistí rozšíření komunikace, zasíťování komunikace, developer si tam postaví projekt, který prodá za velké peníze, je to jeho biznis, nic proti tomu, ale vlastně ten zisk získá on a městská část to nedostane, dalte nic. Žádnou podporu do čehokoliv. Kdybych pominul to, jakým, že toto území je z logiky věcí z ochrany životního prostředí nezastavitelné, tak prostě tady není ani tady ten bonus pro tu městskou část. Prostě tam to vlastně nebylo ani městskou částí požadováno nějakou kompenzaci nebo nějaký příspěvek na cokoliv, což je také běžné. Takže tady v podstatě se rozdali karty tak, že vlastně ty největší trumfy má, nebo ten větší zisk by dostal ten developer a městská část by jenom měla potom starost o tu zprávu té komunikace a vlastně tím by to skončilo. Takže tady z logicky a vlastně tu většinu těch právních a ochranářských aspektů zde bylo řečeno v rámci té prezentace. Takže to už tady nebudu opakovat. Ale prosím vás opravdu, jděte k tomu referendu, hlasujte v tom referendu a pokud možno hlasujte tu variantu ano. Protože to neděláte jenom pro Řeporuje, ale děláte to pro celé Prokopské údolí a děláte to i pro nás z Prahy 5, který se snažíme to Prokopské údolí chránit. Taky děkuji ještě. Děkuji pěkně, já bych předal slovo panu radnímu z městské části Praha 5, panu architektu Radku Janoušku, jestli mohu. Dobrý večer všemi ode mě, děkuji za slovo. Mé jméno je Radek Janoušek a jsem tutokým místostarostou Prahy 5, tedy jsem sousedem ty sousední městské části. Zároveň bych rád omluvil na úvod pana starostu Jaroslava Pašmika, že se nemohl dnešního setkání účastnit, nicméně ta úvěrová situace je poměrně komplikovaná, takže on nějaká na tom není zdravotně, takže by nemohl přijít. Já se přiznám, že vlastně tu samotnou kauzu neznám tak detailně samozřejmě jako všichni moji předřečníci. Na druhou stranu tam mám určité spojitosti tím, že na Praze 5 vlastně ty problémy jsou podobné. Vlastně velmi často jsme v situaci, kdy jsme v nějakém takzvaném stabilizovaném území podle územního plánu a tam je nějaká zástavba, ale vlastně pak přijde někdo a koupí třeba pozemek s domem nebo více domy a rozhodne si, že tam postaví něco jiného a samozřejmě většinou je to tak, že vlastně ta dimenze toho, co tam vzniká, tak je většinou větší než ta původní dimenze, i ta funkce vlastně se často mění. A vlastně je to sice v regulích nebo v podstatě v mantinelech toho územního plánu, ale je tam několik jako zásadních problémů. A to přesně vlastně jsou věci typu charakter toho území nebo ale i další souvislosti, kdyby v tomhle konkrétním případě to je jako velmi specifický. A vlastně ty přírodní hodnoty, které jsou v tom území, tak prostě jsou nespochybnitelné a myslím si, že vlastně přistupovat k tomu tak, že podle územního plánu tam lze stavět, tudíž vlastně, ať teda investor tam staví, myslím si, že je to vlastně jako omezený pohled, jo? Že je potřeba se na to koukat vlastně v těch širších souvislostech a snažit se vidět ten kontext. My na Praze 5 vlastně, protože tam tohleto řešíme skutečně poměrně často, tak vlastně máme v tuto chvíli
celkem častý dokument, který se jmenuje strukturální plán, a ten se právě snaží popisovat ten charakter těch jednotlivých míst, tak aby skutečně bylo jasné, co se v tom místě dá dělat nebo ne. Já bych ještě možná zmínil jednu věc, a už to trošku naťukl Lukáš Budín, a to je vlastně ten veřejný zájem, protože pokud by v tom místě vznikl projekt, který jsme viděli, tak vlastně tam skutečně je přínosem jenom pro ty lidi, co tam budou bydlet, protože přímě řečeno, kdo z nás by nechtěl bydlet, že jo, někde na kraji vlastně, nebo i možná vevnitř přírodního území a kolem sebe vlastně nikoho nemít, jenom tu krásnou přírodu, ale tam právě, a to si myslím, že role města, nebo ještě lépe řečeno městské části, je právě to vlastně jako by definovat nebo hledat to, co je ten veřejný zájem. A já bych možná rozuměl tomu, kdyby vlastně se hledala náplň stavby v tomto místě, když teda v územním plánu to skutečně je zastavitelné, která by ten veřejný zájem vlastně v nějaké míře naplňovala. A teď úplně nechci jako říkat, co by to konkrétně mělo být, jestli by to bylo nějaké společensko-kulturní centrum, samozřejmě v rozsahu takovém, který by byl adekvátní tomu místu, nebo nějaká vlastně jako výletní restaurace nebo něco takového. Ono samozřejmě všechno by generovalo zase taky nějakou zátěž z hlediska zásobování a podobně. Takže i takovýhle záměr by z mého pohledu přinejmenším byl diskutabilní a vlastně sám si v této chvíli jako nejsem jistý, že by to mělo být něco, co by třeba městská část ve výsledku měla podpořit, ale rozuměl bych té diskuzi o takovémhle záměru. Ale pakliže to má být skutečně jako soukromý záměr pouze bydlení, což i v kontextu toho vlastně té plochy SV je svým způsobem jako vlastně částečně diskutabilní, tak vlastně tam já ten veřejný přínos opravdu nevidím žádný. A myslím si, že i stejným způsobem, bych teda nechci radit kolegům z zastupitelstva a z vedení městské části z Řeporých, ale kdyby to území bylo na území Prahy 5 a já bych se k tomu nějakým způsobem měl postavit, tak bych tam právě ten veřejný přínos hledal a přiznám se, že v tomhletom záměru ho tam nevidím. Tak to jen tak ve zkratce ode mě nějaká sdílená zkušenost a přiznám si, že jsem teda velmi zvědavý, jak nakonec referendum dopadne, ale myslím si, že je dobře, že naše demokracie umožňuje takové řešení a vlastně vnímám to i trošku jako takový určitý vlastně pohled na hodnoty, co vidíme na hodnotu, jestli je to víc ta příroda a vlastně to, že by měla fungovat pro všechny, anebo jestli je to soukromé právo toho jednoho vlastníka udělat tam něco, co nějakým způsobem třeba vlastně ty ostatní v určité míře omezí. Děkuji. Děkuji pěkně. Teď bych rád předal slovo paní docence Kláře Salcmán z Fakulty architektury ČVUT, ale bohužel to nemůžu udělat, takže si dovolím vám přečíst její zprávu z e-mailu, její vyjádření k té odborné stránce a já jenom ještě si tady dovolím, teď to vypadá, bude to vypadat schizofrenicky, ale já si přesto tu poznámku dovolím vznést. V poslední době určitě slyšíte, že máte nechat tyhle otázky výstavby odborníků. Jak to posoudí ty odborníci a agentura a ministerstvo a stavební úřad. A mně to připadá taková jako vláda odborníků, jo, v poslední době. A zachovejte si svůj vlastní názor, svůj vlastní zdravý rozum. Já jsem si vzpomněl teďka, jestli jste to zaznamenali v médiích, je to asi půl roku, v přístavu v Oslu připlul mrož, byla to samička, nebojte se, nezbláznil jsem se, jo, ale jenom to historii. Prostě tam připlul mrož a bydlel tam, ale lesla motorový čluny a teď ty jachtaři, super bohatý, jim to nevadilo, prostě tak občas vlez mrož na jachtu, občas vlez tam motorový člun.
ale vadilo to úředníkům, odborníkům z nějakého, nějaké agentury prostě norské, kteří to mermomocí chtěli vyřešit. A veřejnost to evidentně moc řešit nechtěla, veřejnost si to nevadilo, natáčili si nožici, jak prostě si lebedí na té či onej jachtě. No a dopadlo to tak, že ty odborníci usoudili, že bude nejlepší utratit. A to taky udělali. A potom do médií nějaká dobrá technokratická duše i televizi BBC sdělila, že to udělali proto, že to bylo i pro vlastní dobro té mrožice. Jo, to je special ty norové, jo, čili to tam jako opravdu to přijde, jo, ale neřiďte se za každou cenu odborníkama, tvořte si svůj vlastní názor, ono někdy mluví ty odborníci, komu sloužej. A teď to bude vypadat absurdně, já vám přečtu jeden názor dalšího odborníka, jo, super odborníka, paní docentky Kláry Salzmann. Budíš na její obhajobu, že v téhle kauze nevzala ani korunu, jo, takže to, co si myslí, říká jenom proto, že si to opravdu myslí. Tak já si dovolím přečíst, jo. Ona napsala 4 body, to je to exaktní odbornice. Za prvé, z mého pohledu se jedná o prostor říční krajiny, údolní nivu, která z principu nemůže být zastavěná tak velkým komplexem. Podle zákona o ochraně přírody je to významný krajinný prvek údolní niva. Toto je nutné rozvíjet a začít se konečně zabývat hydrologickým systémem jako síť. Za druhé, jedná se o cenný veřejný prostor v centru města, který je nutno chránit. Měla by tam být stavební závěra. Dovedu si představit na místě Trunečkova mlýna postavit infocentrum pro návštěvníky, toalety, což do určitý míry tady rezonuje s tím, co říkal pan radní. Ale výstavba bytového komplexu v srdci údolí a vedle národní přírodní památky je neslučitelné. Za třetí, jakmile dojde k této zástavbě, město neudrží další expanzi výstavby postupně v celku území. A za čtvrté, jedná se o takzvanou zelenou infrastrukturu města, kterou ale zatím nemáme moc zpracovanou a potvrzenou zákonem. Ale z principu je to přírodní infrastruktura krajiny, která je předpokladem fungování okolní krajiny a naprosto zásadním veřejným prostorem pro obyvatele města. Zde opravdu bytový komplex nemá místo. Dejte pozor, jedná se o precedens. Konec citátu. Děkuji. A na závěr přijde opravdu kouzelník, a to Žanda Gebauer s posledním příspěvkem, který je rozhodný a zajímavý a v zásadě asi ten nejlepší, který můžete slyšet. Děkuju. Já jsem netušil, že budu navazovat tady na příběh Mrože z Osla. Má to tolik společného s Řeporyjemi a Dalejským údolím. A ten objev má na svém účtu naše sousedka z ulice Boženka Kohoutová. A Jirka Kohout. A je to, není to mrož, ale je to bobr. Takže tady máme návštěvníka čerstvého, možná, že ne tak čerstvého, protože toho dříví, co tam ochroupal, jak tušky kohynorky, je docela dost. A prostě bobra máme hned kousek od mlýna, pár set metrů, možná, že je i ve mlýně, nevíme, ale za chvíli možná uvidíme další strouhání a dělání bobří hradu, už tam prostou různý bariéry. Takže zde vidíte fotky, takhle uhnu, nezacláně. Zde jsou fotky z místa, je to v podstatě takový skoro základ miniaturního lužního lesa. Aha, pardon. Já bych nechtěl podotknout už jenom ten důvod, že tam je takhle přísně chráněný druh, nebo ohrožený druh. Je samozřejmě další argument. I v rámci zastavitelného území, aby se tam nestavil. Kdyby obržil na Václaváku, tak se tam prostě nemůže postavit. Takže, abych to uzavřel, tak jsem chtěl říct, že tak jako
prožité osud, tak tady nám opravdu přišel bobr na pomoc. Ne jeden, možná je to rodina. Vlastně, já doufám, že to je rodina. Takže máme vlastně v čase před referendem bezvadnou podporu živočišných druhů. Důležité je, že tam je ten bobří hrát a hrát. To je asi všechno. Tak moc děkujeme za pozornost. Teď teda přichází prostor pro vás, pro otázky, připomínky. Poprosil bych vás, jestli byste se mohli vejít s otázkou nebo připomínkou do 2 minut, ale nebudeme zase cenzurovat, tak pan kolega se přihlásil jako... Dobrý den, moje jméno je Karel Vítek, zastupuju tady Prahu 13 jako zástupce zvolený a hrozně bych chtěl poděkovat celý týhletý partě okolo toho referenda. Chtěl bych vám říct, že jsem zvolen i díky Prokopskému údolí, protože zastupuju společnost proti developerské výstavě Prokopskému údolí. Chtěl bych tady vzpomenout pana Jirky Hrudálka, který z Prahy 5 právě ze spoda jako jeden z mála začal tu brzdu proti té developerské výstavbě ze spoda z Prahy 5. Bohužel Jirka Hrudálek, jak jistě možná víte, umřel teď nedávno a je to trošku problém. Jirka proto udělal včetně nás, co se dalo udělat, pak nastoupily další skupiny. Jak jsem se pak dozvěděl, to už je další sféra. Ale chtěl bych vás poprosit a chtěl bych vás ujistit tím, že my z té 13, takový ty blázni, kteří na vás koukají ze zhora, vůbec ne, jsme s váma a to Prokopský a Dalický údolí jdeme úplně za stejnou věc. A myslím si, že pokud se lidi, to, co včera ukázali mladí kluci hokejisti, pokud se postavíme jeden za druhýho, tak doopravdy v té poslední vteřině ten gól dáme. A pojďme držet spolu a pojďme to rozjet. Ať to Prokopský údolí zůstane pro nás, pro naše děti, ať se nemusíme stydět před dalšíma generacemi. Já vám děkuju. Dobrý večer. Chtěl jsem se zeptat, v době volby nebudu v Řepolích, je možný volit korespondenčně nebo předstihu nebo... Těžko. Bohužel nejde. Jenom v prezidentské volbě, pro kterou se vydávají voličský průkazy, ale bohužel se nevydávají průkazy pro hlasování v referendu, takže je nám možné, ale ten zákon to nebude. Bohužel. Prosím, tamhle vzadu. Předu, aby... Já jsem Josef Čupka, zastupitel v minulém volebním období a celou tu kauzu jsem sledoval přímo, protože jsem byl toho účasten jako někteří zastupitelé, kteří jsou tady. A jsem moc rád, že konečně ta kauza se ukázala v celém tom spektru. A jako každý ten projekt má nějaký vývoj. Já bych to začal od konce, kde poslední hlasování zastupitelstva k danému tématu bylo schválení komunikace a příjezd na ten projekt vlastně úpravy ty komunikace látkové a dalších sítí, které jsou s tím spojeny. Toto schvalování probíhalo, kdy bylo asi 50 lidí na tom zastupitelstvu, možná, že některý z vás taky. A probíhalo zrovna ve fázi, kde bylo třetí schválení, nebo odvolání, třetí odvolání developera, které AOPK schválilo ve všech bodech. Ale, jak tady pan doktor Svoboda řekl, bylo odvolání na ministerstvo životního prostředí podáno asi 5 nebo 6 odvolání k danému tématu a my jsme v tomto období schvalovali, jestli povolit nebo nepovolit. A jasně, dokonce já osobně jsem to tam říkal, nerozhodujme, odložme to rozhodování do fáze, než nám ministerstvo životního prostředí řekne, jestli to je teda možné schvalovat, jestli to vůbec je možné povolovat v dané krajinné lokalitě. Ne, kdo jste tam byli, tak víte, že
pán na vedení městské části v té době řeklo, ne, my zastupujeme Řeporie a my to rozhodneme. Což mě velice mrzí, protože vlastně my jako zastupitelé jsme třikrát odkládali, asi rok a půl jsme odkládali toto rozhodování, protože jsme čekali, jakým způsobem se k dané problematice bude vyjadřovat AOPK, protože první rozhodnutí bylo negativní a pro doplnění to rozhodnutí zastupitelé nedostali o něm informaci dostatečně včas a proto možná budete číst, nebo jste možná četli, že v prvním rozhodování zastupitelé povolili ten projekt výstavby budovy. Jenomže tuto informaci, že AOPK s tím nesouhlasí, v té době jsme neměli. Pak jsme se dověděli, že ta informace zazněla, pak jsme odkládali rok a půl, protože jsme čekali první odvolání, negativní. Druhé odvolání najednou se stalo pozitivním a pak jsme teda rozhodovali, ale byly ty stížnosti, o kterých jsem řekl, takže to jenom, abyste viděli tu kontinuitu a co jsem vděčný, že takové sezení, jako je teď, tak mělo být před tím rozhodováním v tom březnu. Protože když chceme říct, že zastupujeme Řeporie a občané Řeporí, no tak takováhle diskuze měla zaznít předtím, než vůbec takové rozhodování bude. Děkuji. Na tomhle prosím vás vidíte, jak je to referendum důležité, jo? Protože pokud to byl ten hlavní důvod, proč jsme ho iniciovali, že v momentě, kdy rozhodnutí dopadne vaším, nebo referendum dopadne vaším rozhodnutím, ano, chceme, aby městská část vystupovala proti areálu, tak takový případný souhlas s rekonstrukcí nebo rozšířením komunikace bude muset městská část odvolat a pokud už byla uzavřená smlouva, tak v mezích té smlouvy jí bude muset vypovědět, jo? Tak tím, jakmile rozhodnou lidi, tak prostě je jaksi časově neurčitě vázán starosta, rada i zastupitelstvo, aby tyhle ty kroky neudělal. A jinak samozřejmě ta kola demokracie melou pomalu, jo? To, než se zorganizuje referendum, než podáte ty podněty na ministerstvo, než rozhodne ministerstvo, tak to prostě trvá. A děkuji, tam se nějaká dáma hlásila, tak bych jí s dovolením dal slovo. Dobrý den, já jsem se jenom chtěla zeptat, jaká je šance, když rozhodneme v referendu, že tam nechceme, aby tam se něco stavělo, tak jaká je šance, že se tam opravdu nic stavit nebude? Děkuji. No, podstatně větší. Bohužel to právo a to soukolí státní správy není exaktní. Jo? Takže i když vy rozhodnete, že chcete, aby městská část vystupovala proti záměru, tak teoreticky tam ten záměr vzniknout může. Nicméně, jak jsem říkal, ta obr je dobrá zpráva. Zásah ministerstva z letošního jara je vynikající zpráva a rozhodnutí v referendu, pokud tedy vyzní proti areálu, tak je asi ta nejlepší zpráva. Jo? To je opravdu silný hlas a silná bariéra potom proti tomu záměru. A zase naopak, když k tomu vašemu referendu přijde málo lidí nebo k těm schránkám, kde se bude hlasovat pro referendum, přijde málo lidí, anebo to dopadne, nedej bože, špatně, tak to neznamená, že ten areál bude, jo? Protože pak je tady samozřejmě zase bariéra té státní správy, jsou tady výborné aktivní spolky, které plnějí roli těch hlídacích psů, ale já nebudu jako hádat, jo, o kolik procent bude větší šance, ale ta šance, že si to uhájíte, je podstatně větší. V momentě, kdy my jsme v Klánovicích před těmi asi 15 lety rozhodli v tom referendu, tak to byla první fatální rána celému tomu projektu.
A pak ještě ty řízení se vlekly dál, ale prostě je to obrovský vzkaz i Praze, jo, magistrátu, že to prostě, že to tady lidi tak. Já bych ještě doplnil, že vlastně opravdu o tom bude ve výsledku rozhodovat stavební úřad na Praze 13, pokud oni si podají ten záměr na podají ten projekt. Ale městská část je automaticky účastníkem těchto řízení. Pokud městská část podá ty námitky nebo připomínky v rámci těchto řízení, tak to bude silný argument i pro to rozhodování toho stavebního úřadu. Děkuju. Tam se pan kolega, nebo já tam špatně. Jenom krátce. Omlouvám se, před váma byl někdo ještě víc vzadu. Já bych jenom doplnila ráda, dobrý den. Já jsem Mára Willerová, byl tady nám na Kopci. Já jsem si tak všimla těch bohů před pár dny a chtěla bych mu doplnit takovou malou informaci. Když jsem si všimla, tak jsem je nahodila a dohledala jsem zprávy, které ty instituce jsou tak důležitý. A tohle studiu by vlastně musel vydávat ty posudky, které ústavu dovolili, což je teda magistrát a agentura ochrany přírody a krajiny, takže jsem obě ty instituce informovala. Na magistrátu se tím musí zabývat oddělení pro posuzování vlivu na životní prostředí, který teda byli informovaní a z AOPK už se mi ozvali, že teda dohledali to svoje poslední stanovisko, které k tomu vydali a že se tím budou muset zabývat, že to teda už řeší. Takže ten obr opravdu jako, myslím, že pro nás může brát. Já moc děkuju paní magistře Millerové, že přišla, protože my jsme si včera psali e-mailem, já jsem od ní dostal krásné fotky ohledaných stromů, ale bylo mi žinantní je tady zveřejnit, protože jsem ještě nestačil mít její souhlas, nicméně místní bardi to zaznamenali taky, takže vidíte, zpráva už je odtajněná. Ale já bych prosím vás ještě jenom k tomu řekl, že to věc dobré je dobré, ale důležitý jste vy. My, kdo tam mluvíte do toho dalejského údolí, jo, prostě je to naše prostředí, to údolí je půvabný i pro nás, jo, čili pobry je plýma, nebudeme ho rušit, ale děláme to hlavně pro sebe, jo, a teď to nemyslím ani egoisticky, ale prostě to údolí je tam pro nás, jo. Děkuju. A tam pán se hlásil teďka, teď je vaše řada, ano. Jenom takhle, ta věc se táhne dlouhý leta, že o několik volebních období. Myslím, že asi nikdo z toho neměl žádnou radost, ten tý výstav. Ale chci se zeptat takhle, doufejme, že to dopadne všechno dobře, referendum proběhne v pořádku. Území má význam nejen pro Řepory, ale pro celou Prahu a i pro širší okolí. Ale co dá? Změna územního plánu. Jo. Změna územního plánu, ale to je běh na dlouhou trať. Žádost o magistrátu, aby dejme tomu odkoupil tohleto území. Teď otázka je, jak se k tomu postaví magistrát. A co když tohleto nedopadne? Co když se ten magistrát se k tomu postaví záporně? Jako, ať víme taky ty možnosti, které můžou nastat. Protože to je krásný území, my to víme, no to jako nemusíme opakovat nastat. Ale ať víme i, co se může stát a na co máme být připraveni. Ne, tam ty možnosti, vlastně jste to přesně řekl, tam ta možnost je prostě vyvolat, zaprvé teda pokud to referendum dopadne, takže bude platné, dopadne v tom smyslu, že se teda vysloví většina voličů právě pro to, aby se zamezilo podpoře té výstavby, tak městská část potom, já se domnívám, že je potřeba tlačit na vedení městské části, aby automaticky se bude muset teda spojit s tím investorem, s tím majitelem, protože z důvodu té smlouvy nebo té dohody, která vznikla před rokem, plus minus, a zároveň jednat s ním o tom, jakým způsobem on třeba si případně teda představuje další budoucnost tohoto objektu. Takže to je primárně, protože to je soukromý opravdu pozemek, tak je potřeba dohodovat jednání s majitelem a na základě tohoto jednání postupovat dál. Já nemám věšteckou kouli, jak se to bude vyvíjet, ale pokud by to šlo touto cestou, tak se potom samozřejmě jsou ty možnosti, že by tam vzniklo, a já říkám, že bohužel na území Prokopského dalejského údolí je moře černých staveb.
a stavební úřad to prostě neřeší. Takže je důležité prostě si říct, vy tam, pokud tam chcete něco stavět, musí to být opravdu v intencích toho té původní zástavby, ať už je to třeba rekonstrukce mlýna, přesná replika, teďka hádám, cokoliv jiného, po případě s nějakým veřejným přínosem. A to je prostě jiná věc. Pokud prostě tohleto vám nevyhovuje, tak potom bych opravdu se s těma snažil dohodnout, buď to na směně pozemku, anebo právě na tom výkupu toho pozemku. Já netuším, kolik oni si za tento pozemek by řekli, tak nevím přesně, jaké možnosti jsou městské části Řekovy na výkup, ale myslím si, že ne příliš veliké, takže tam je určitě potřeba začít jednat s magistrátem hlavního města Prahy o případném výkupu, anebo najít opravdu pojednání s magistrátem nějaký vhodný pozemek na směnu. Tak, jak se to povedlo v Prchovském údolí v Hlubočepí, kdy teda došlo ke směně toho pozemku před minulým volebním období tuší. Takže to jsou takové tyto své postupy, co dál. Pokud se majitel nedohodne, je to to, že majitel, on by se měl starat o ten svůj pozemek, on by ho měl nějakým způsobem udržovat. A v podstatě, jako pokud tam nic nebude stát, tak si to ta příroda vezme na zpátek a hol to takhle bude a možná by to asi bylo nejlepší. Možná ještě můžu doplnit, vlastně ten odkup je trošku problematický v tom, že vlastně město nemůže úplně zaplatit tržní cenu, že tam vlastně zase by mohlo být napadnuto, že se nechová jako žádný hospodář, že myslím si, že co je schůdnější, tak je ta cesta té směny, která samozřejmě tam jakoby ty možnosti jsou širší. Asi je nutný se přiznat, že to nebude směna, která bude jako vítězná pro město. Na druhou stranu zase je tam pořád to pozadí těch hodnot, těch důležitých přírodních hodnot, které tam jsou, a takže myslím si, že v tomhle směru je možná jako ten veřejný zájem obhajitelný, že ta směna bude taková, že asi investor jako tím, že je majitel a má prostě právo si nějak nakládat, tak asi pravděpodobně nebude ochoten přistoupit na směnu, která by pro něj byla nevýhodná, ale i tak si myslím, že to ve výsledku může být jako dobrý kompromis, kdy vlastně se podaří důležitý hodnoty ochránit, i když by to třeba z hlediska jako nějakého finančního kalku mohlo být jako tak, že to nebude úplně extra výhodný pro město. Samozřejmě otázkou, jestli hlavní město Praha a vedení, které v dané době bude vedení hlavní města Prahy, tak jestli bude ochotné vlastně něco takového podpořit na zastupitelstvu, nebo respektive na radě a pak posléze na zastupitelstvu hlavního města Prahy, ale to je zase nějaká věc, která předjímá už jako daleko budoucnost a tam teď věc. Děkuju, ale to je přesně to, co je potřeba vidět, jo? Co je potřeba taky říct. Že to je ještě na... Je to běh na dlouhou trať. Jak se k tomu postaví magistrát, to je velký otázek. Ale furt je tady ten argument, že v zájmu té městské části řekl, v tuto chvíli opravdu není, by nedošlo k nějaké takové dohodě ke směně, tak městská část není povinná prostě tomu investorovi to podkývat, protože to je soukromý pozemek. A může to nadále prostě blokovat, tak to prostě je. Mě to taky netěší, ale prostě ta unikátnost tohoto území jako celku, jako celý od toho Prokopánku je prostě taková, že tady asi tím nic jiného nezbyl. Samozřejmě ta snaha se dohodnout a najít nějaký kompromis, to je prostě na první místě určitě. Já ještě se můžu doplnit, víte, vy jste prostě lidi z téhle městské části, jo? A to, co můžete udělat, je rozhodnout v tom referendu. A tyhle ty další navazující kroky, to není žádný alibismus, prostě to už není ve vaší moci. To, že je dobrý rámcově vědět, co se může do budoucna stát, to je v pořádku. Ale prostě ten, přestože není naším cílem toho investora jako zničit, jako absolutně ne, ale bohužel ten investor šel do velkého rizika a každému musel být na první pohled jasné, že prostě tohle je problematický projekt a součástí toho rizika je bohužel i neúspěch.
A investor bude v tomto případě motivován k tomu, aby z toho projektu secký vycouval a magistrát mu může podat vstřícnou ruku a udělat přesně to, co tady pánové oba zmínili. A vy jste to konec konců řekl, jo? K tomu není co dodat. Ale magistrát by měl to řešit také aktivně, protože tak trochu to vyvolal i tou verzí územního plánu z roku 1999, ve které jsou prostě i takové podivnosti, jako namalovaný golfový areál přes přírodní rezervaci. Jo? Takže když tohle se stane, tak pak ta směna nebo český výkup by bylo řešení. Územní plán jde změnit. Jde určitě změnit. Stavební zákon v paragrafu 102 dává investorovi právo na náhradu, pokud mu zabráníte nebo zrušíte zastavitelnost pozemku tím, že mu změníte územní plán, ale jenom v případě, že je to v tom územním plánu 5 let, ta zastavitelná plocha. Jakmile je to tam díl, tak to právo na náhradu není. Jo? A dovozovat tady nějakou právu na náhradu v nějaké mezinárodní arbitráži, protože jsou to zahraniční investoři v takhle problematickém území, chráněném území, je marné. Jo? Takže opravdu bych to měl říct natvrdo, můžete mu změnit územní plán, můžete a můžete začít zítra, ale nikdo to nechceme. Jo? Chceme prostě teďka, aby lidi rozhodli a potom, aby Italové mohli se ctí odejít. A to je všechno. Já jsem chtěla říct, že bychom si měli všichni uvědomit, že to území je velký poklad a nejsme tady a neděláme referendum proto, abychom někomu dávali nějaké jistoty, ty nikdy nebudou, ale abychom přesvědčili ostatní lidi kolem nás do doby, než bude to referendum, že je to skutečně poklad a že teď i sebe menší zisk pro obec do budoucna, kdyby se postavil tam ten objekt, tak je velká ztráta, protože to už nikdy se nevrátí. A je to něco, co opravdu ničím nevybudujeme, nikde si nekoupíme. A to bychom měli všem lidem, kteří kolem sebe máme, vysvětlit. Já jsem zastupitelka zase 21. My dlouhodobě na Praze 13 bojujeme s developerama a stavební úřad nám nikdy nestojí na naší straně. A vy tady máte krásný území, my tam bojujeme jenom, že to vadí lidem, což je hrozně málo pro ně všechny. A když jim dáte tady ten signál, tak hlavně dáte možnosti. A možnosti nejen sobě, ale třeba i nám, aby lidi u nás vůbec cítili nějakou naději, protože u nás žádná naděje není. Tak já jsem vám chtěla říct, prosím vás, jděte a hlasujte v tom referendu, protože to není jenom o vás, to je opravdu i o nás, o těch jiných částech, aby bylo vidět, že lidi mají nějaký hlas a nějakou sílu, protože teď to vypadá víceméně, že nemáme. Hodně lidí se u nás cítí jako v komunismu, nechtějí chodit k volbám, protože vědí, že ten hlas není slyšet. Tak prosím vás, nehlasujte jenom za Dalajský údolí a za Řeporyje, ale za všechny lidi, kteří bojují úplně proti nesmyslným stavbám, který nikdy neměli stát, protože ovlivňují přírodu a lidi. Jo? Děkuji, to jsem chtěla říct. Děkuji, pane doktore. Já chci říct jenom takovou jednu technickou věc, a to se týkalo, to je pan kolega říká, výkup, směna, jsou to problematické věci, tohle všechno víme. Změna územního plánu, to jste řekl krásně. Já to řeknu z praxe, co máme zkoušet. A teď to řeknu lidově, aby jsme jako tomu nedávali moc zbytečné technikály. Ta společnost do toho lidově řečeno nasypala prachy. To je tam utopila prostě nějakým způsobem. Já jsem přesvědčen z jednání, které jsem v životě vedl a dopadly docela úspěšně podobné věci, že až dojde na finále, tak budou rádi, že odejdou a budou takzvaně na svých, jak se tomu říká pan Věce. Protože dokážou si spočítat,
že když tady bude městská část nebo Řeporie budou takzvaně prudě, tak pro ně jako pro stavbu to jsou jenom prachy, tam furt pořád do toho musíte sypat, jenom tam sypete peníze, ty padají vyloženě do žumpy. Já se omlouvám za ten lidový styl, který jsem použil, ale chci, aby to bylo zrozumitelný. Házíte to tam prostě jak do žumpy, výsledek je někde, kdo ví, jestli je, ten někde na obcem. A vlastně nic nemáte, kdyby oni měli tu komunikaci, měli prostě okolo pozemky, kterým aby mohli městskou část, takže pod krkem, to je někde jinde, ale oni mají jenom ten trolečku v mlín a možná pár nějakých přilehlých mlínů, které jsou okolo toho. Takže jsem přesvědčen o tom, že když dojde k tomu tlaku, a jeden z těch tlaků je to referendum, když tomu dojde, tak ta firma si rozmyslí, jestli dokonce nebylo by dobrý třeba udělat i tu směnu. I za cenu určité ztráty, protože i ztráta je někdy výhra, to prostě tak je v obchodu, a že je někdy lepší přijít o pár milionů, ale pro ně to nejsou tak obrovské peníze, než teda přijít o tu částku kompletně celou. A to si myslím, že neříkám nic světovodného, to jsem nevymyslel tady u stolu, to je prostě z praxe vyzkoušená věc. Takže já bych se toho tlaku na ně opravdu nebál. Jako když nic jiného, tak to může skončit blbě. Ale nikdy to, ale pokud se to neskusí, tak je to vlastně, ta pandořiná skříňka, která se tím otevře a bude to pokračovat prostě dolů a může si jednou stavět tamhle kliktrovi z lesíku a k tomu. A nezlobte se, ta příroda je tady opravdu hezká, nebudu tady otravovat nějakou historii, prostě to tady je, je to svým způsobem uniká a já myslím, že za tu snahu to stojí a nemyslím si, že je důvod se bát něčeho a říkat, jak to asi může dopadnout, co budeme, nebudeme nic, vyvoláme tlak. Já řeknu na závěr jednu věc, když jsem tehdy tuhle kauzu řešil v době, když jsem byl na úřadě, tak mi přišel jistý pán, nevím ani kdo to byl, ta posada, když přišel a vyhrožil. A teď mi vyprávěl takový ty různý příběhy z restaurací čtvrtý cenový skupiny a já jsem se začal smát, no na mě kouká. No to ještě uvidíte, já jsem vnuk legionáře, který prošel Sibir. Máte snad pocit, že se vás leknu a mám ve vlastním zájmu opustit úřad. A když jsme diskuzi skončili, v životě už se plán neobjevil, nikdo už na mě návrat nedělá. Takže prosím, nestahujte ty kalhoty dřív, než jako je potřeba a tady opravdu není důvod se ničeho bát. Ale když ukážete, že se bojíte, že máte pochybnosti, jako tady zaznělo, no tak tím vlastně dáváte de facto střelivo tomu developerovi, budete řekne, hele, tak tenhle ten už říkal, že by to mohlo být nějaký, tohle by mohlo být nějaký a rozvrátí vám to celý, ne, pojďme do toho. Tak já dovolím technický doplnění, jestli můžu jenom rychle, Radek Sedlá, přímo se jmenuji. V tom dokumentu České televize, který tady před začátkem běžel, ten majitel italský v podstatě říkal, že je ochoten a připraven se o tom odkupu nebo o nějaký směně bavit. Akorát potíž je, že mu to nikdo nenabídnul. Jo? Takže oni nachystaný jsou, to, co říká pan Blažek, je naprostá pravda. Jo? K jednání jsou otevřený. Jenom ta správa státní to musí udělat. To je celý, díky. A jenom když se pána zastal, to se fakt jenom ptál, jo. To byla, to jsou logický, taktický otázky, jo. Tak prosím vás, já se teď omlouvám, kdo se hlásil. Já mám pocit, že vás se viděl první, tamhle pána stojící kamer. Já jsem Rebion Baráš, jsem z Prahy 13 za Piráty. A chtěl jsem říct, že to kouzlo taky sleduju od začátku, od té doby, co bylo to minulý zasedání. Tam jsem taky zmínil tu směnu, že by to byla možnost, kdy ten developer by vstoupil od toho svého záměru. Dneska tady bylo řečeno třeba změna územního plánu a já bych chtěl říct třeba příklad z Prahy 13, kdy
mezi Luka a Ružinama je prostě zelený pás a městská část se snažila změnit územní plán a došlo to až k soudu a u soudu to dopadlo tak, že ten vlastník s tím nesouhlasil, s tím, že mu znehodnotí pozemek a tím vlastně tu změnu územního plánu zrušili. A chtěl jsem říct, že teda ta jedna možnost by byla teda buď to se finančně dohodnout, tím, že ten developer zřejmě na to asi nemusí přistoupit, protože ta finanční náhrada by pro ně nebyla zajímavá. A vlastně bude hrát vabank s tím, že prostě chce získat případně směru, kde by teda mohl realizovat nějaký jiný projekt, který by ho finančně prostě zajímal. A myslím si, že ta směna by byla možná tom, že třeba získat nějaký zájem třeba zastupitelstva magistrátu, a teda získat nějakých politických stran, prostě jejich přízeň, nebo aspoň zájem o to řešit a případně na tom zasedání toho magistrátu to řešit. Takže si myslím si, že by pomohlo případně ať už s nějakýma stranama, které jsou tady, anebo s nějakýma stranama, které třeba mají tady nějaký vztah k tomu z magistrátu, aby vlastně se toho tématu ujali a koordinovat případně s nima nějaký plán, případně jak se snažit nějaký návrh vůbec na to zasedání magistrátu dostat, aby případně bylo nějaká možnost případně to zvrátit a případně toho zájmu, že by Řepolie nebo Praha měla zájem ten opět získat nějak posunout směru dál. To je všechno. Děkuji. Petr Hocloň, pojďme se vrátit tam vlastně kvůli čemu jsme se sešli k referendu. Ví někdo, kolik je průměrná účast na prezidentské volbě z naší obce? To pan velstarosta Blažek? Nevím, jak prezidentská, ale já bych to posuzoval teda do zastupitelstva, který bylo vlastně to. To bylo nejposlednější a tam u mě to docela překvapilo, že to bylo nějak přes 30% jenom. Jenom přes 30%, jo. Tady jde o to, jestli vůbec těch 35% lidí přijde. Já věřím, že ti, co tam přijdou, tak všichni, pokud tomu budou dobře rozumět, tak odpovědí ano. Jo, tím, že odpovědí, že vlastně říkají ne. Je nás tady celkem dost, pojďme všichni se domluvit, že co můžeme pro to udělat? Můžeme oslovit sousedy. Já teda mám sousedy tady vidět a tak dále. Můžeme zapůsobit na svoje okolí, jdeme postupnýma krokama. Teď je naším cílem referendum. Děkuji. Děkuji. Já bych si jedním souhlasil, mě to zase už připadá trošku jako zasedání někde na zastupitelstvu. Jsou to strašně hezké věci, ale pravořadě to, co jste řekl vy, je to na referendu. To, co řekl tamhle kolega za Piráty, je strašně hezký, ale o co se můžeme opírat, když tady lidem na tom nezáleží. Je to především skutečně na vás. A my jsme zažili dost zvláštní kontaktní kampaň, chodili jsme mezi lidi a můžu vám říct, že výsledkem kontaktní kampaně je rozmlácený okno na mým balkóně z nerozbitného skla zasouvacího, což je součástí kampaně. Nesouhlasím tak úplně s tím, že se i v těch částech malých nedochází do úplně k těžkým násilnostem. Nepředpokládám přesně to, co tady bylo řečeno, že italský investor bude posílat nějaký kvůli takhle malým týmu územíčku, že bude tady někde hledat nějaký vrahůny, který vám budou podpalovat auta a tak dále. Ale byl bych doopravdy hrozně rád a to moje povídání krátký do těch dvou minut bylo jenom v tom, že je to jen na vás. My jsme se chtěli na tu radnici nějak dostat, aby jsme pomohli. Museli jsme skutečně chodit mezi lidi, chodili jsme mezi důchodce, chodili jsme mezi školáky, chodili jsme kde se dalo, chodili jsme mezi maminky. A je dobrý na vás to, co tamhle pán řek, vy se seberte, pojďte mezi kámoše, pojďte do hospody, pozvěte si je domů a řekněte krucifix, když tady všem ukážeme, že máme tuhle tu vůli, tak oni se u nás opřou. Ale o co se může kdokoliv opírat, když tady bude nějaká taková ta maličkost, tu idiocii, která prostě se nebude účastnit. My jsme národ, který strašně řveme, co máme za vládu, co máme na radě a tak dále. Ale ta demokracie je o tom, co si zvolíme my.
a mě je 61 let a doopravdy jsem strašně rád, že i v tomhle týhletý době jsem se spal někam a dělal jsem zase blbečka. Zkuste to udělat i vy, pokud vám o to místo jde, to je jediná rada ode mě. Pak začne pracovat na tom i my všichni, já to vám slibuju, jak na tom už děláme hroznou dobu většinou. V roce 2018 volební účast Repoly je na prvním kole volby prezidenta 71. Jste zlatý, jste zlatý, to jsme chtěli říct, děkujeme. No. Ale přátelé, prosím vás, samozřejmě tím, že to referendum je společně s tou volbou prezidenta, je perfektní, jo? Protože je jako synergický efekt, že přijde víc lidí. Ale vůbec to není vyhraný, jako vůbec. Já jsem před dvěma lety pomáhal lidem v obci Brniště dělat referendum proti těžbě na kopci, který mají za vesnicí, a oni si odhlasovali, že chtějí těžbu. Jo? A my tady v Praze na to můžeme koukat jako prostě na blázny, ale to nevíte, co se lidem v hlavách odehrává. A tady je nějaké publikum, které je nějak urostlé a srostlé, ale to, jo, takže to, co tam říkal pán, jako mluvte s lidma, ať jdou k referendum, že to je důležitý, to je teď nejdůležitější, protože vůbec to není v kapse, jo, tak. Ale 71% pan architekt tady měl teďka připravený, tak to je dobrý, jo, to je dobrý, ale rozhodně to není vyhraný, to ani omylo. Tak prosím další, tamhle vidím pána, ano. Dobrý večer, můj jméno je Šrhan, já bych chtěl dobrýt svoji zkušenost. Já jsem celý 4 roky v jménem volebním období chodil na zasedání zastupitelstva, jako, jak říká pan starosta Pohrdlině, jako takzvaná veřejnost. Představte si, že většinou jsem tam byl úplně sám. Bohužel se obávám toho, aby to taky nepadlo i s tou účastí. Já bych proto apeloval na všechny, dělejte všechno pro to, aby tam byli šli. Ale vidím to velmi pesimisticky. Opravdu jsem většinu, já byl na všech zastupitelstvích na 4 roky, což je teda, kdo byl lidi, kterým tak ví, že jaká je to oběť. A přesto jsem tam byl většinou sám a je to nikdo jiný. Taky jsem si to odmezal. To je moje připomínka. Děkuji. Dobrý večer. Dovolte mi, abych se představil. Starou sedlíci mě znají, my ne. Moje jméno je Vladimír Jindřich. Naše rodina v Řeporyjích bydlí již druhé století. Pane doktore, říkal jste, že mám k dispozici 2 minuty. V rodině nás 10, ale 20 minut mluvit nebudu. Ale přeci jenom o trochu déle. Já pochopitelně se lehce musím vrátit k nostalgickým vzpomínkám, protože, jak se říká, následník trůnu, Václav Truneček, byl můj spolužák, chodili jsme do školy a já jsem ve Mléně strávil, to ještě dneska trestný, to nemůžu říkat, ale prostě mám k tomu svůj vztah. Vzhledem k tomu, že naše rodina začala bydlet v Řeporyjích tím, že děda si otevřel na náměstí drogérie. A tenkrát drogérie byla nositelem všeho možného, nejenom barvy laky. Dělali se tam i fotografie a tak dále. Tak já mám k dispozici moře materiálů, které se týká toho mlýna. Například cestu, kdy se tam v neděli v roce 40 chodilo v lodičkách a s cylindrem na procházku, protože to bylo něco lahůdkovýho. Ale proč tohle všechno říkám? Tady se moře lidí vyjádřilo k tomu, že to nechceme. Já ale jako bývalý obchodní ředitel několika pivovarů jsem zvyklý říct, když něco nechci, tak co chci.
Takže já si dovolím dát návrh. Já bych viděl repliku Trunečkova mlýnu a v ní Muzeum života nebo Muzeum řepory. Hned řeknu proč. Kdo z vás, vážení, ví, že my v Řeporích máme několik olympioniků. Dokonce máme zde lidi nebo příbuzní, kteří získali medaile na těch olympijských hrách. Kdo z lidí ví, jakým způsobem a o co se tady postavili baráčníci? Kdo z mladých dneska ví, jak vypadala třeba místnost nebo takzvaná seknice v roce 1850? Ale oni to nevědí ani, jak vypadala v 1950. Takže tady je moře námětů, které by bylo možné v tom muzeu mít. A protože, jak jsem říkal, jsem zvyklý, když řeknu A, říci taky B, se touto myšlenkou zabývám již delší dobu. Tak jsem, pane doktore, byl na ministerstvu kultury, kde jsem tento svůj záměr tlumočil, a ty byli tak rychlí, že mi během měsíce poslali děkovnej dopis za zásluhy o kulturu a o obec. Pravda, měli jsme to naplánováno do jednoho objektu, z objektivních důvodů z toho sešlo. Trochu naivně jsem si myslel na nádraží, které je dnes ztracené, ale já vidím, že ten osud mě osobně hraje do karet. A představte si tu lahůdku, znova to opakuju, repliku Trunečkova mlýnu, v ní muzeum, tam lehké posezení, kde by pod střížkou mohli hrát občas v neděli žáci zdejší hudební školy. Zde v Řeporejích je moře šikovných lidí, kteří vyrábějí různé pečivo, limonády a tak dále. Představte si tam, kdyby to bylo pání. To je, jak já říkám, naprostá lahůdka. A ve zbytku by bylo muzeum, byť zdejší hasiči si zaslouží, řekl bych, aby se o nich vědělo, a ne aby se chodilo kolem zavřený požární stanice, což je v pořádku, tak to má být, ale to muzeum prostě by si snad ty Řepory je zasloužil. Moře lidí, kteří něco někde znamenali, šli přes Řepory, ať si vememe Jindřicha Šimona Bára, nebudu si tady ohřívat vlastní polívčičku Jindřichem, ale prostě těch lidí je tady dost. Dnes, v současné době, zde žijí taky zajímaví lidé a tak dále. Takže kdo z těch mladých to ví? A já teď řeknu trochu kacířskou věc. Je jistě zajímavý, že tady máme uděláno x sportovišť pro mladý, ale nezlobte se, v mých 76 letech mě opravdu nezajímá, jestli si můžu jít někam zabruslit nebo někam zařádit. Do toho muzea bych se podívat šel. A to už nemluvím o tom, že by se tam dal udělat i jakýsi parket, že by tam mohly být amfiteátr a těch možností je více. S tímto záměrem mi rodina řekla, ty se trošku si se zbláznil. Tak jsem si to šel ověřit a dal jsem si zkoušku s ředitelkou asociací muzeí a galerií, mimo jiné s ředitelkou muzea hlavního města Prahy, a od nich jsem odcházel s tím, pane Jindřich, ve všem vám pomůžeme, co budete potřebovat. Takže vážení, nezlobte se, že to tak řeknu, vážení mladí, kdo do toho chcete jít a pomůžete, máte teďko nabito. Akorát musíme trošku pospíchat, protože už jsem tady řekl, já vám rád pomůžu, ale ono po té 80. už se to blbě dělá, tak koukejte do toho máknout. Pane doktore, a ostatní děkuji. Já bych jenom opravdu velmi stručně, Pepa Matuši, kdyby tady byl, tak on o tom má, tak dělá tu ochranu pro Prokopánku přes 30 let, nazvá ten Prokopánku Horem Dolem. Už tady existuje jeden projekt, který nějak skončil a byl zamítnut na ministerstvu kultury, Muzeum lenářství.
Takže nějaký projekt muzea tady je, ale to, co navrhujete, je určitě jako možná i zajímavější, si myslím. Ale to je zase ten další krok, až že by tam opravdu vznikla ta replika, to mě taky napadlo. Ale až se to případně nějakým způsobem majetkově... Nejdřív musíte vysvětlit tomu, komu to patří, že bude lepší, když to zbalí a práskne do Já jenom krátký dovětek, děkuji pane Jindřichu za vaše skvělý náměty. Je dobrý, že se nám takhle sejdou různý podněty, co s tím udělat. A chtěl jsem ještě navázat na pana Odsloně, to mi přišlo důležitý, jak mluvil o těch sousedech. Nebojte se oslovovat svý sousedy a mluvte se svýma sousedama o tom. Bez toho se to nikam neposune a je spousta lidí, kteří o tom nemají dostatek informací, nepřijdou. A já potkávám v ulici denně desítky lidí, o víkendu stovky v letě, to je někdy i tisícovka. A musím říct, že jsem mluvil už s několika tisícema lidí a že to je bezvadný, že člověk najednou zjistí, kolik lidí o tom ví a kolik naopak ne. Takže ty, kteří ne a mají chuť o tom diskutovat, tak se to dozvědí. Takže prosím vás, dělejte to. Já si dovolím poslední slovo vám, protože máme 20 hodin. Děkuji. Já na to velmi nesouvisle zkusím navázat. Mě trochu děsí ta situace, že tady stavíme do protikladu peníze a nějaký kulturní a přírodní záměr, to jsou věci těžko jakoby souměřitelné. A vlastně ten investor tam přichází jenom s těma penězma, kdežto tady třeba pan Jindřich a mnozí další přicházejí s nějakýma myšlenkama trošku širšíma, než je hromada peněz. Takže chtěl bych, abyste na to i pomysleli, že teda celý to prokopní údolí, včetně Dalejského, je cený pro celou republiku, není to prostě zanedbatelný kousek lesa. A v té souvislosti, velmi nesouvisle si dovolím položit otázku, zda ta otázka v tom referendu by neměla být položená ještě trochu jinak. Protože my se tady svým ano vyjádříme k tomu, že zastupitelstvo, kdyby jsme náhodou vyhráli, tak zastupitelstvo teda bude dělat něco proti a možná ani nebude. To je strašně málo. Já vidím ty peníze asi tady a ten zájem obecný asi tady, takže to je všechno. A jestli jenom krátce, víte, ono to referendum víc neumí, jo? Jo, prostě referendum je jeden střípek v mozaice a budou následovat i střípky další, ale je to teďka hrozně důležitý moment a věřte mi, že o té otázce jsme debatovali dlouho a je formulovaná tak, co nejvíc kategoricky, jak to jde, jo? Tak víc to nejde, ale rozhodně ty střípky ještě budou další, jo? Prostě jsme uprostřed dlouhé cesty, jo? To je třeba říct. Přátelé, já to nechci utnout jako takhle na vás, tak jestli ještě někdo má otázku, nebo... No jo. Tak prosím, já teď nevím. Tak, paní, ano. Já bych jenom říkal, že... Ta důležitost toho referenda je opravdu v tom, že se větší množství lidí začne zajímat a prostě konečně si uvědomí, kde žijou, jak žijou. Já jsem byla za minulý paní starosty, to znamená dvě volební období. V prvním období jsem se tedy vecpala do komise pro výstavbu, která tenkrát vznikla na popud zelených. Jenom jedno období, do druhého už mě nevzali. Neměli zájem o to a musím jako říct, že opravdu, kdyby mi to tak nevadilo, kdybych nevěděla, že opravdu těm lidem je hodně věcí jedno. To, co říká pan Abraham, že teda chodil vzorně na zasedání a většinou tam byl sám, to je prostě velká chyba. No, mělo by se najít, když nás už je 3,5 tisíce nebo kolik v té obci, prostě víc lidí, kteří se zajímají. Takže v tomhle vidím význam, ať už to dopadne, jak dopadne. Já doufám, že tohle právě k tomuhle, my jsme byli
vždycky proti tomu, jo, chci říct, pak v dalším volebním období, tady za pana starosty teda už, jsem byla taky v komisi, už taky nejsem. No. Takže byli jsme proti, konkrétně pan Roznětinský hodně kolem tohohle toho dělal a vyjednával, a IPR, z kterého já bych sama pocitovala, že bychom měli mít největší podporu, tak prostě dal souhlas. A tím nás pan Roznětinský jaksi mlátil po hlavě. IPR dal souhlas, to byl to nějaký inženýr styčný, myslím, že už teď není pro Zeborie, ale prostě takhle to přinesli od tam tak. Takže hlavně je ta vůle a tím referendem vlastně my je zavazujeme, že už si tohle dovolit nemůžou. Tak příště snad to bude lepší a je to prostě běh na dlouhou trať. My jsme se sem vrátili jako rodina, která byla de facto skoro vysídlená tady odtaď. Je to rodina mýho manžela, já pocházím od Malé Boleslavi, ale taky z kulacký rodiny. Tak jsme se sem vrátili někdy v 95. jako jsme se mohli do ruin, nebo který jsme si trochu nevedli. Já jsem si říkal, jak všecko půjde rychle, jak bude do 10 let kanalizace. Další prostě postaví se jednočanská spojka, v Řeporych se sklidní doprava. Teď už mám k hrobu docela blízko, bude mi pomalu 70 a prostě vím, že se to za mýho života třeba nevyřeší. Ale úspěch je, že to jakoby trošku pokračuje. No. A že teda konečně snad se něco hne, že lidi si uvědomějí, že se má pro tyhle ty věci něco dělat. A ještě teda jedna věc, když se odejímá prostě území pro výstavbu, ať už je to teda jenom, že z malé usedlosti o několika hospodářských budovách a domovním prostě by byl obrovský areál, je to vždycky špatně. Má se o tom přemýšlet a nevadí, že to trvá dlouho. Mně to teda nevadí. Blažek, tady se diskutuje o tom, že vlastně tady máme nějaký, že se sešli zastánci odporu k té výstavbě vlastně, ale Řepory nejsou složeny jenom z příznivců a odpůrců. Řepory je hrozně příznivců nebo hodně lidí, kteří vidějí půvab v tom, jak to vypadalo dřív, jak tam vypadala ta stavba, jak vypadal ten mlejn. A jsou to lidi, kteří tady vlastně nemovitosti, jestli jsme baráky, a prostě rozčiluje každá cesta, každá procházka do Prokopáku a pohled na ty ruiny je rozčiluje. To není nepřirozený. Ty lidi prostě mají nějaký vztah k majetku, mají nějaký vztah, mají nějakou svoji estetiku a nevnímají a nejsou příznivci téhle estetiky, která teda tady nějak převládá a nemusí se jim to líbit. Prostě a nelíbí se jim to a dovoluji si odhadnout, že jich bude hodně při tom referendu. A nejsou to příznivci výstavby, této nové výstavby, té italské, ale rozhodně se jim nelíbí ten stav, který tam je. A proto, když nebude vidět ten konec, co tam bude potom, tak v podstatě pro ně to referendum není žádný řešení. Bohužel, já si dovolím zareagovat. Prostě na stole je záměr italského investora. A tenhle záměr je tu ve třetí variantě. A teď se asi rodí čtvrtá. Bohužel, nic lepšího na stole není. Čili vy jste postaveni před otázku, jestli chcete bytový areál italského investora. Bohužel, takhle to stojí. Já s tím naprosto souhlasím, ale kdyby byla operativní a podle mě jako řeknu operativní politická reprezentace, tak bude s tím italským investorem diskutovat v tomhle duchu. Ale to tak bohužel není. Čili vy jste skutečně postavený před otázku, chcete bytový areál italského investora nebo ne. Já ten problém takhle nekladu, takhle ho klade realita. Tak to bohužel je. To je jako, má se Ukrajina bránit proti Rusku nebo ne? A teď tam můžeme říct, jo, ale prostě buď to teď budete bojovat nebo ne. Bohužel, jo, ta realita dává tu otázku na stůl sama, jo.
Takže ta, nikomu z nás podle mě se tam ty ruiny nelíbí. To je prostě ostuda. Ale je to primárně ostuda Prahy. Bohužel, jo. A proto si myslím, a to tady pánové říkali opakovaně, vy jste to tam taky říkali, že Praha by to měla začít řešit. Protože toto je strašlivá ostuda takhle bohatého města, jednoho z nejbohatších v Evropské unii. Jdete se projít do půvabného údolí a díváte se tam na tohleto. Na době feťáků a bezdomovců, to přece to je strašná trapálina, jo. Ale bohužel, nějak se to začít řešit musí. A tahle kauza a tohle referendum je vlastně k tomu příležitost. Jo. Souhlasím, jo? Mám stejný obavy. Jo? Spoustu lidí to nezajímá, mají spoustu svých starostí dost. A jsou lidi, kteří na to koukají. Hele, tak tam aspoň zbyde něco hezkýho. Já k tomu mám jenom jednu ještě drobnou poznámku k tomu, co říkal Jirka Blažek. Je to prostě nějaký proces. V první fázi je potřeba zabránit té výstavbě, pak otevřít veřejnou diskuzi, co tam udělat. Jestli tam má být jenom příroda, nebo jestli tam má být replika, nebo jestli tam má být skautská klubovna. Jo. To je opravdu druhá věc, já bych to teďko nerozebíral. Teďko v téhle fázi je na pořadu dne zabránit výstavbě. Tečka. Adekvátní pozemek, který by byl vysněněn. Pro toho dovolte. A jedna z... Víceméně žádný pozemek, který by byl vysněněn. A zeptám se, tam se jedná asi jenom 17 hektarů. Několik hektarů. Tady jste řekla velčí. Já se k tomu... To je obtížný se k tomu vyjadřovat, protože bych skutečně nechtěl působit dojmem, že já ten projekt nějakým způsobem adoruju. Nechci k tomu nic říkat, jestli bych vás mohl požádat, tak jděte k tomu referendu, rozhodněte se podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Vůbec to nechci to nějak rozebírat, pravděpodobně k tomu nějaký komentář ještě jako dojde, ale abych řekl, úplně ta nejhorší varianta v téhle chvíli je možná, kdyby Řeporie řekli, my chceme tu výstavbu, protože pak už se s tím rozhodně nebude moc dělat. Pak už těžko budeme moc lobovat na Praze, aby to eventuálně, jako takhle, v případě, kdyby Řeporie se s tím smířili, že to tam bude, tak Praha nám už nikdy žádný peníze rozhodně nedá na výkup. To je bez diskuse. Teď pokud tady ta otázka dopadne tak, že bude tady zájem, aby se to nějakým způsobem nerealizovalo, tak pak je to jako podpůrný argument pro to na té Praze teda nějakým způsobem lobovat. Ale čeho já se teda bojím a proto jsem nebyl nadšen tím referendem, je, že se to může taky obrátit. Může to být tak, že to lidem bude skutečně jakoby jedno a potom ten argument už jako nikdy na tom městě prostě nevystoupí. To je stejný příběh, jako proč jsme tady třeba nedělali referendum proti spalovně. Kdyby jsme tady dělali referendum proti spalovně a to referendum by nedopadlo, no tak ty naše argumenty, které jsme tam jaksi na městě vznášeli a s Hlaváčkem jednali a tak dále, kdy jsme vždycky říkali, že Řeporík si to nepřejí. My tady reprezentujeme prostě hlas Řepory, jsme nějakým způsobem zvolení zástupci lidu a Řeporík si to nepřejí. Ale zeptám se, ale jestli byli nakloněni té směně? Na Praze doteď developer více méně říká, nebo a já jsem ho viděl v životě jednou, a to ještě před nějakou jazykovou bariéru, ale on říká, že to chce dotáhnout do nějaké fáze a pak by eventuálně začal i jednat o směně, protože pak může dostat nějaký adekvátní těm svým investicím jako prostředky, protože když budete jednat s Prahou, tak si ve výkupních cenách Prahy, tak nedostane tu svoji tržní cenu. Na základě čeho zastupitelstvo rozhodlo, že to Řeporie chtějí, tak
tady bylo zastupitelstvo jednání a teď říká pan místostarosta, že podpora spalovny je, že to Říporovi nechtějí, ale na základě čeho to vedení toho městské části se rozhodlo, že tento projekt Říporovi chtějí. Třeba na základě vašeho hlasu minister byl pro tu výstavbu. A teď to jsem přesně vysvětloval, že zastupitelé byli uvedeni v omyl, protože podklady pro AOPK, agentury pro ochrany krajiny, které měly být k dispozici, tak zastupitelé nedostali tu informaci. A v té době, pokud se rozhodovalo o samotné budově, tak jsme říkali ano, ten projekt, jak ho představila vedení městské části, tak ukazuje, že by mohl být lepší. Ale fakty, fakta, které přišly z agentury ochrany krajiny, tak ukázaly, že vlastně je proti. A když jsme mohli rozhodovat to zásadní, ale to opravdu zásadní, kdy je připojení komunikací a sítí, tak vedení městské části řeklo, že Říporovi to chtějí. A přitom to bylo odvolání na ministerstvo životního prostředí, které mělo rozhodnout a ze 4 bodů to sfouklo, že to vlastně není možné. Stačilo to posunout jeden měsíc. Jste alibista, pane Rosentický, to, co říkáte, čili alibismus, tam si spoléháte na to, že nemáme paměť, ale my máme. A já jsem pověděl. Já bych si dovolil ukončit. Děkujeme všem za účast.